nahrávány, je z nich pořizován audiovizuální záznam, který bude zveřejněn na kanále YouTube. Takže vemte prosím tuto skutečnost na vědomí při svých projevech, při svých vystoupeních. Hovory s občany, tak jako obvykle, jsou určeny k tomu, aby přednostně dostali příležitost k vystoupení občané Nového Města na Moravě, lidé, kteří se přišli na něco zeptat nebo se s něčím seznámit. A proto bych chtěl poprosit přítomné členy zastupitelstva, zástupce příspěvkových organizací a úředníky o to, aby nejdříve dali možnost vystoupit právě občanům, tak, abychom je nezdržovali, protože oni samozřejmě mohou vystoupit teď. Zatímco my ostatní budeme mít spoustu příležitostí k vystoupení i v průběhu zastupitelstva. Tak, tolik na úvod. Všechny formální věci, doufám, jsem řádně sdělil. A teď se chci zeptat, kdo má nějaký dotaz, připomínku, pochvalu, kritiku nebo námět z přítomných, prosím. Tak, vidím pána, bohužel máme roušky, takže vás nebudu oslovat jménem. Moc bych vás prosil, jestli byste přišel k mikrofonu, představil se a řekl nám, co máte za problém nebo za dobrý nápad. Den. Dobrý den, já se jmenuji Jiří Krejčík. Tak, teď už vím. jsem tu jako s několika občany a rád bych vám tu přečetl proslov právě k určení na jednání zastupitelstvo podepsaný několika desítkami občanů. Tady jsem s určitou skupinou občanů, asi 10 nebo 15 občanů a několik desítek občanů podepsalo tento proslov určený pro zastupitelstvo na dnešním jednání. Takže já bych si dovolil přečíst. Vážení zastupitelé a přítomní hosté, dovoluji si vás zde oslovit jménem níže podepsaných občanů a vlastníků pozemků v lokalitě Zahradnictví a okolí s následujícím upozorněním. Ve společném územním a stavebním řízení je právě projednávána stavba bytového domu v dotčené lokalitě, který není v souladu s platným územním plánem města Nové Město na Moravě. Výše uvedený bytový dům je popisován jako bytový dům se dvěma podzemními a čtyřmi nadzemními podlažími. Ve skutečnosti se však jedná o šestipodlažní bytový dům s nejméně pěti nadzemními, ale pravděpodobně podlažími, protože převažující část úrovně podlahy, zejména prvního, ale pravděpodobně i druhého, údajně podzemního podlaží, se bude nacházet nad přilehlým terénem. Zjevně se tedy nejedná o bytový dům s maximálně čtyřmi nadzemními podlažími, jak vymezuje platný územní plán. Žádáme vás tedy, pokud se rozhodnete hlasovat podle našeho názoru o oprávněném návrhu, abyste se rozhodovali s plným vědomím a čistým svědomím tak, aby v této či jiné lokalitě města podobně předimenzovaně vyprojektované objekty, troufáme si říct monstra, nemohly nyní ani v budoucnu vznikat a tím narušovat jedinečnost našeho krásného města. Děkuji. Tady toto podepsané můžeme poskytnout zastupitelstvu, abyste si to mohli dát vlastně k zápisu dnešnímu. Případně si ověřit vlastně obyvatele, občany a vlastníky v okolí té lokality, kteří podepsali, případně je můžete sami oslovit. Určitě nebude určitě nezbytné si ověřovat. Děkujeme za ten dopis. Já jenom upozorňuji, že s tím samým podnětem přichází zastupitelka paní inženýrka Komínková, na kterou jste se zřejmě obrátili. Ano, právě jsem chtěl říci, já jsem to opomenul na začátku, my jsme se obrátili na paní inženýrku Komínkovou s podnětem, který jsme chtěli podpořit tímto proslovem. Tak, děkuju. My jsme s paní inženýrkou Komínkovou domluveni, ona tady teda teď ještě není. Já bych, máme zařazen ten bod. Teď já se moc omlouvám, já jsem nevěděl, že přijdete, a bude docela komplikovaná věc jedna, ale uvidíme, jak bude probíhat zastupitelstvo. My to máme zařazeno až na konci v diskuzi, ten bod, což teda znamená, že podle toho, jak dlouho bude trvat zastupitelstvo, tak budete, pokud budete chtít přítomní pro jednání toho bodu, tak budete muset vydržet. Tak jenom jako na to upozorňuji. Já jsem se omlouvám, protože paní inženýrka Komínková mě neupozornila na to, že přijdete, tak já jsem předpokládal, že nebude problém zařadit to do té diskuze. Ale tím spíš žádám zastupitele i kvůli tomu, že dneska jsme v těch rouškách
a že přece jenom ta, je to taková docela, řekl bych, i složitá doba teď, tak bych poprosil o maximální stručnost při projednání bodů, které, u kterých diskuze není nezbytně nutná, tak aby tady i naši sousedé z lokality v zahradnictví nemuseli čekat příliš dlouho, a než se dostane na to projednání toho jejich bodu. Takže děkuju. Tak, teď poprosím další nějakou připomínku nebo dotaz. A nebo teď mě tady pan místostarosta říká, jestli bychom to mohli předřadit, ten bod. Asi pokud to schválíme v hlasování, tak to formálně můžeme předřadit, a abyste tady nemuseli sedět celou dobu, tak bychom to... Já bych si dovolil připomínku, jestli mohu. Ano. Chtěl jsem se zeptat, kdy přijdou ostatní zastupitelé, případně kdo je omluven, že bychom rádi, aby to vyslechlo co nejvíce zastupitelů. Rozumím, jestli někteří ještě mají přijít, vydržte, takže nemějte, počkali. Vydržte, nemějte obavu, já si myslím, že na tu čtvrtou hodinu se jich drtivá většina dostaví a že ten bod bude řádně projednán. Jo? Samozřejmě já neručím za žádného zastupitele, kdy přijde nebo nepřijde. Každopádně v 16 hodin začíná zastupitelstvo města, v 15.30 začínají hovory s občany a nebojte se, určitě tady bude dostatečný množství zastupitelů do těch 4 hodin. Tak. Já bych teď teda poprosil, takže bod bude projednán, není asi účelné tu diskuzi vést dvakrát, když je to zařazeno jako bod, takže můžeme předřadit a budeme to teda krátce po 16. hodině projednávat. A teď bych poprosil další dotazy, připomínky nějaké. Tak pokud se z občanů nikdo nepřihlásí, tak já ještě chviličku počkám, protože vždycky je dobré nechat lidem chvilku času. Tak pokud se z občanů nikdo nepřihlásí, tak dám prostor zastupitelům. Prosím, jestli někdo ze zastupitelů má připomínku, samozřejmě i z ředitelů příspěvkových organizací. Já bych poprosil v této fázi spíš rukou, vždycky se vidím Luboše. Luboš Buchta. Takže dobré odpoledne. Já bych se chtěl zeptat, protože jsem dostal podnět od občanů a od učitelů, že se něco děje v mateřských školkách, na mateřské školce. Chtěl bych, jestli mě potom řeknete nějakou informaci k tomu. Tak no, nejlepší bude, když nám popíše všechny možné změny v mateřské škole, ke kterým dochází. Od letošního roku paní ředitelka, která je tady přítomná, tak bych ji poprosil, ať nám řekne o tom, co nového se děje v mateřské škole. Pokládali tento dotaz, jsou teda tady i dnes přítomné moje zástupkyně ze všech míst výkonu vzdělávání Drobného, Pohledec, Slavkovice a Žďárska. Zdravím kolegyně. Moje vyjádření je tedy jménem celého vedení školy. Uvedený dotaz souvisí s koncepcí rozvoje a řízení mateřské školy. Tato koncepce byla představena již při výběrovém řízení na pozici ředitelky školy, je také zveřejněna na webových stránkách města a byli s ní seznámeni rodiče. Celý školní rok společně se snažíme tuto koncepci dále utvářet a realizovat. Realizujeme otevřenou školu, která je založena na důvěře, toleranci, vzájemném respektu a otevřené komunikaci mezi všemi aktéry předškolního vzdělávání, mezi dětmi a jejich zákonnými zástupci, kvalitním týmem zaměstnanců školy, zřizovatelem a také širokou veřejností. V oblasti vzdělávacího procesu se nám podařily realizovat osvědčené kvalitní vzdělávací projekty podporované ministerstvem školství, například Celé Česko čte dětem nebo Technické školky, do kterých jsme přirozeně zapojili i rodiče dětí a prohloubila se tak spolupráce se školou. Vytvořili jsme také nový informační systém s rodiči, e-mailovou korespondenci a individuální třídní schůzky na jednotlivých třídách. Již v červnu byli všichni rodiče seznámeni s rozdělením dětí do tříd v novém školním roce. Uskutečnily se třídní schůzky s novými rodiči dětí také v červnu a vytvořili jsme první podobu kroniky školy, která bude v tomto týdnu zveřejněna na webu města. Nabídli jsme rodičům možnost zřídit ve školním roce 2020 a 2021 samostatnou třídu pro děti od 5 do 6 let a děti s odkladem školní docházky.
Pečlivě jsme vybírali odborníky z oblasti předškolního vzdělávání tak, aby rodiče získali potřebné množství informací týkající se školní zralosti a připravenosti dětí ovlivňující vstup do základní školy. Naším cílem tedy bylo vytvořit co nejlepší podmínky a vzdělávací nabídky pro tuto věkovou skupinu dětí. Našimi hosty na té besedě byla speciální pedagožka z pedagogicko-psychologické poradny z Vysočiny, dále zástupci z první a druhé základní školy Nového Města na Moravě i ředitelé jiných mateřských škol z Vysočiny. Například paní ředitelka ze Žďáru nad Sázavou, pro vaši představu, v této mateřské škole jsou třídy rozdělené věkově, tedy jsou tam věkově smíšené třídy, mají tam také alternativní třídy a mají i třídy pro samostatné dvouleté děti. Byla tam i paní ředitelka z Chotěboře nebo z Bystřice nad Perštejnem, kde je naprosto jiné rozložení dětí ve třídách. Tady v těchto mateřských školách potom mají děti rozdělené podle věku dětí, takže děti přecházejí vlastně z jedné třídy do druhé, do jiného kolektivu k jiným paním učitelkám běžně celý, každý školní rok. Z důvodu koronavirové pandemie a nemožnosti uskutečnit den otevřených dveří bylo pro rodiče natočeno také video s ukázkou práce s dětmi v takové třídě. Na základě dotazníkového šetření a individuálních žádostí o zařazení jejich dětí do této speciální třídy pro děti s povinným předškolním vzděláváním potom byla tato třída vytvořena. Zájem rodičů byl mnohem větší a některým žádostem bohužel nebylo ani vyhověno. V návaznosti potom na zápis dětí k předškolnímu vzdělávání na tento školní rok a vysoký počet 53 dvouletých dětí se uskutečnilo jednání s panem starostou a také schůzka s těmito rodiči. Jelikož společným zájmem vás, zřizovatele i školy, je pomoc rodinám těchto malých dětí, tak byly vytvořeny dvě samostatné třídy pro tuto věkovou skupinu. Tyto zásadní změny v rozvoji školy si vyžádaly organizační opatření, včetně personálního zajištění. Uskutečnilo se výběrové řízení na pozici učitelek a na pedagogické radě bylo projednáno a schváleno nové rozdělení učitelek do tříd a na pracoviště. Zcela zásadní bylo vytvořit co nejlepší podmínky pro vzdělávání všech dětí, ale i pro vlastní práci učitelek. V rámci dalšího rozvoje školy aktuálně vytváříme nový koncept spolupráce s rodiči, zástupci jednotlivých tříd celé mateřské školy, a to v podobě vytvoření rady školy. Naše mateřská škola má více než 300 dětí a více než 600 rodičů a také více než 50 zaměstnanců. Jako ředitelka školy je nejenom mojí povinností, ale zejména osobním hlubokým přesvědčením spravedlnost a rovnost mezi všemi dětmi, ale i rodiči a zaměstnanci. Touto cestou mi dovolte, abych poděkovala zřizovateli a rodičům za jejich důvěru, podporu a věříme, že budeme společně vytvářet pozitivní klima v mateřské škole tak, aby umožnil rozvoj a vzdělávání každého jednotlivého dítěte v rozsahu jeho individuálních možností a potřeb, aby byly děti šťastné a všichni zaměstnanci, včetně celého vedení školy, měli klid a uznání za svoji práci. Dobře, děkuji. Já si myslím, že se můžeme k tomu tématu ještě vrátit následně i v diskuzi. Já bych byl rád, aby došlo na všechny i další případně dotazy, proto bych Luboše poprosil, jestli by toleroval to, že pokud k tomu budou doplňující dotazy, tak je položíme potom na konci v diskuzi. Já k tomu jediné doplnění, skutečně já jsem taky zaznamenal některé výhrady ke komunikaci s rodiči, že jakoby v některých třídách ta komunikace je nedostatečná. Myslím si, že vysvětlení, že některé části té koncepce se hůř naplňovaly kvůli koroně, kdy děti nechodily do školky ani učitele v druhém pololetí minulého roku, tak je to vysvětlení, které lze akceptovat. A teď by bylo dobré, teda, aby ta koncepce, tak jak to tady paní ředitelka říkala, byla postupně naplňována. Každopádně počítám s tím, že v diskuzi se k tomu ještě vrátíme. Jestli můžu poprosit, jestli byste tady vydrželi. Určitě to nebude trvat dlouho, já si myslím, že všichni zastupitelé jsou rozumní a budou se těšit k tomu, aby ta diskuze ubíhala tak, abyste nemuseli sedět v rouškách dlouho. Tak, děkuju. Zeptám se na další dotaz.
Znovu vždycky vyzvu veřejnost, pokud někdo z veřejnosti, tak někdo ze zastupitelů. Viděl jsem předtím hlásit se Jirku. Pardon, už vidím tady, kdo se hlásí. Jiří Maděra druhý, pardon. Nebo ještě Luboš jednou? Ne, jenom ho neškrtli. Tak, škrtněte Luboši a hlásí se Jirka Maděra, prosím. Dobré odpoledne, já jsem chtěl reagovat, že já jsem žádný dopis nedostal, takže neznám téma toho dopisu, nejsem obeznámen s vývojem v mateřské školce, tak budu rád, když se něco dozvím. To je první věc. A já jsem se přihlásil, protože jsem netušil, že se rozvine toto téma a chtěl jsem se zeptat na téma související s granty, protože my to budeme potom probírat a mě by zajímalo, jak město vzhledem k předpokládám úsporným opatřením bude pracovat s grantovou politikou města a s podporou organizací, protože si myslím, že podporovat tyto aktivity tak, jak je máme vypsané, je dobře. A na druhou stranu, jak město zvažuje údržbu svého majetku, který je třeba dán do nájmu některým organizacím, protože tyto udržuje svůj majetek a přitom v grantech vypisujeme na údržbu finanční prostředky a tyto organizace se tam hlásí a je to třeba zbytečné, aby to tam bylo. A zvažovali jsme, nebo předpokládám, že by bylo vhodnější to zařadit do rozpočtu. Jak to vedení města vidí? Děkuji. Tak my jsme projednávali asi před rokem, možná před rokem a kousek, tu koncepci, kterou pro nás Jiří Maděra zpracovával, nebo spolu s dalšími lidmi zpracovával. A je zjevné, že tam my jsme ji přijali, vzali jsme ji na vědomí, odsouhlasili jsme ji a z ní vyplývá, že bychom měli vyčlenit ty věci, které nesouvisí přímo se sportovní činností, jako je například údržba Vysočina arény, ale i dalších objektů, tak jak je to konec konců už dneska ze single tracky nebo s dětskými hřišti, takže bychom je měli vyčlenit z toho grantového programu, měli bychom z toho udělat standardní výdaj města, což víc odpovídá tomu, co se děje vlastně, tomu reálnému využití těch peněz a toto by nemělo být zařazeno v grantech. Já předpokládám, že takto už to na příští rok, to znamená na rozpočet roku 2021 bude, doufám zase, nezasedali komise a podobně, že to bude takto projednáno i jednak na odboru správy majetku a v komisi pro sport, teď ještě před schvalováním rozpočtu. Co se týče grantu na příští rok, tak vy víte, že jsme na koronakrizi, kdy se rušily všechny možné sportovní, kulturní a společenské akce, reagovali tím, že jsme umožnili organizacím používat peníze a vyúčtovávat je nikoli pouze v roce 2020, ale i v roce 2021. Tím jsme jim dali jasně najevo, že pokud chtěli konat letos na jaře nějakou akci, to se nepodařilo, nemohli, tak se nic neděje, mohou ji udělat příští rok, nemusí vracet peníze a žádat případně znovu. To ale neznamená, a zároveň jsme řekli, ať pro jistotu nepočítají s tím, že by dotace ve stejné výši jako letos dostali i příští rok, protože se dají očekávat významné propady v rozpočtu a ty propady v rozpočtu mohou znamenat, že se peníze na granty na příští rok budou omezovat. Tahle informace byla někdy nesprávně interpretována tak, že příští rok nebudou granty, že bude muset stačit to z letoška. Ta interpretace není správná, není přesná. Správná interpretace je tak. Buďte opatrní pro příští rok, protože doteď vám nemůžeme s jistotou říct, v jaké výši budou příští rok granty. A s ohledem na to, že dosud, já vám jenom řeknu konkrétní příklad, vláda zrovna projednává a bude projednávat poslanecká sněmovna zrušení tzv. Superhrubé mzdy se zavedením daně ve výši 15%, což je velmi pozitivní věc, na kterou si všichni těšíme, a pro Nové Město na Moravě bude mít rozpočtový dopad ve výši minus 10 milionů korun, pokud projde tak, jak je navržena, bez jakékoliv kompenzace. My zkrátka musíme počkat. Jestliže dneska byl ohlášen propad v rozpočtu ve výši přibližně 10% HDP meziroční, tak mám pocit, je tady Tomáš Vlček? Tak Tomáši, minule bylo 7% a v našem rozpočtu to bylo kolik? V roce 2009 byl propad kolik? V roce 2009 byl propad přibližně 20 milionů korun. Při 7%. Zrušení superhrubé mzdy je předpokládám 15 milionů.
Tak se omlouvám, tak 15, pokud by tam nebyla ta druhá sazba. To, pokud by nebyla druhá sazba, tak jak bylo úplně původně navrženo. Tak. Nové odhady zatím ministerstvo financí nezveřejňovalo, takže... Čili jakoby... Takže odpověď, Jirko, bohužel nemůže být přesnější, než chceme, a jsem přesvědčen o tom, že zastupitelstvo bude trvat na tom, aby neustál kulturní a sportovní život ve městě a nějaké granty vyplaceny budou, to za prvé. A za druhé, dneska nejsme schopni odpovědět na to, v jaké to bude výši, jestli to bude polovina, třetina nebo 40% toho, co bylo letošní rok. Ale nelze počítat s tím, že to, bude, že to město bude stejně štědré jako letos, protože skutečně ty propady budou hluboké. To za prvé. A za druhé, to neznamená, že bychom nepokračovali v naplňování té koncepce, tak aby péči o vlastní majetek skutečně neslo město a nikoliv organizace, které ten majetek využívají. Tak, děkuju. Což vlastně jako znejasňuje tento těch peněz. V tom, to je nesporné. Tak, jestli takhle stačí ta odpověď? Já vím, že nestačí. Mně jde o to, že v podstatě lidi se potřebují na sportovní aktivity, potřebují vzdělávací akce a to je potřeba, že jinak se zavřeme doma a nebudeme se potkávat a ten sociální kontakt bude chybět. Budeme muset rozhodnout, čeho se vzdáme v listopadu. Budeme muset... Helena Šustrová. Dobré odpoledne. Já bych chtěla poprosit o vysvětlení, proč nemáme definitivně dokončenou ulici Tyršovu, protože jsme slíbili, že 1. září, když půjdou děti do školy, že budeme mít definitivně hotovo. A jelikož jsem v poslední době musela často to vysvětlovat, tak bych vás chtěla poprosit, jestli byste to nemohl zveřejnit. Děkuji. Já k tomu řeknu jenom jednoduchou větu, protože to neumím vysvětlit úplně dopodrobna, ale ta jednoduchá věta je, sítě vedly trochu, staré sítě, které tam byly, tak vedly trochu někudy jinudy, než byly v těch starých plánech zakresleny, což nás překvapilo. To je ta úplně, jakoby, a hodně to zkomplikovalo práci na Tyršovce. A my jsme skutečně věřili tomu, že ačkoliv ten termín byl šibeniční, že se to dá stihnout do konce srpna, a z důvodu právě těch nečekaného umístění těch sítí, kdy byly skutečně jinde, než bylo ve starých plánech, tak došlo ke zdržení na té stavbě. Ale jestli někdo je schopen z odboru investic to vysvětlit přesněji ještě, nebo nějaký doplněk k tomu, co jsem teď řekl, paní inženýrka Kramárová, vedoucí odboru. Vlastně Kolas, který tuto stavbu realizuje, má ve smlouvě termín 6.9. My jsme se samozřejmě snažili dodržet ten termín, že do konce prázdnin to bude hotovo. Bohužel z důvodu, které pan starosta říká, z důvodu dalších, že se tam objevily i teplovodní kanály a tady tyhle věci historické, tak se to nepodařilo, ale termín 6. bude určitě splněn. Takže to znamená první týden školy špatně, druhý týden v pořádku. Jo? Moc se omlouváme, já jsem hodně na to tlačil, doufal jsem, že se podaří, aby prvňáci, všichni, když půjdou do školy, i ti dojíždějící, že jo, protože kvůli tomu jsme zřizovali i pro autobusy, které jezdí od Maršovic a z téhle strany, aby mohli stavit u kulturáku, tak aby právě to měli blízko a bohužel to nevyšlo. Tak, děkuju. Roman Volker. No. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já jsem se chtěl zeptat na jednu věc, protože mě zastavují občané z lokality, například Monzeovi, ale i Křenkovi. Jsou udělané pěkné odstavky, ty stánky, co se týká kontejnerů odpadních a popelnic, například na Tyršově, teď jsem si všimnul, že i v Maršovicích, jestli se něco takového chystá třeba u Modrýho věžáku na Monzeovce nebo na Křenkově u Hnědýho věžáku. Děkuji. Chystá se postupná obměna všech těch stání u popelnic a tam, kde nejsou žádná stání, tam se chystá jejich vybudování, tak aby všude byla ta stání trošku modernější, trošku v lepším stavu. Já teď jako neumím přesně představit jako odpověď na otázku, jakou prioritu má Křenková, ale jako ta obecná odpověď je každý rok investovat do několika nových stání. Jo, tak, aby postupně byly odměněny všechny. Já teď, Romane, ale řeknu, myslím si, že jsou i ta, která jsou na tom o trochu hůř, než na Křenkově, jo? Protože když se podívám třeba na Pavlovovku, tak to je opravdová hrůza. Že jo?
No. Tam naopak zase třeba není nic, jo? Nebo jako nejsou žádný stání. Takže jenom taková odpověď narychlo. Každý rok něco. Já si myslím, že ani Radek teď neumí říct, že Křenkova bude za dva roky nebo za rok. Že? To asi neumí. Ale jestli stačí odpověď, že každoročně se jich několik vymění a jde se skutečně, nejde se podle toho, jakoby, že se někomu vyhoví, ale jde se podle toho, kde je situace nejhorší dneska. Jo? Děkuju. Hlásí se ještě Honza Krakovič, prosím. Chtěl jsem se zeptat, jak to vypadá s revokací návrhu usnesení, co se týče odebrání tělocvičny základní škole. Vy jste svatosvatě slíbil, pane starosto, na posledním zasedání zastupitelstva, že tento návrh budete revokovat a nic se zatím neděje. Jo, byl revokován v radě města. Prosím? Byl revokován v radě města, je to v podkladech zastupitelů, ale až, jo, takže v zastupitelstvu to revokovat není potřeba, protože to byl návrh pro zastupitelstvo, který nebyl zastupitelstvu předložen a fakticky tím, že nebyl předložen, já jsem si myslel, že není třeba revokovat, nicméně myslím si, že to byl Dan Sokolíček, který požádal o to, aby revokován byl a my jsme tomu Ilona Kominková žádala o to, aby revokován byl a revokováno to bylo tak, aby jsme to stihli ještě před zastupitelstvem dnešním, takže v poslední radě města, která byla včera, to bylo revokováno. Jo? Děkuji za připomenutí. Možná tady omluva, že tím, že ta rada města byla takhle jakoby pozdě před zastupitelstvem, tak ten, kdo se připravuje pečlivě přes víkend na zastupitelstvo, tak samozřejmě přichází s tím, že tuhle informaci neměl, takže za to se omlouvám. Mimochodem, při zahájení zastupitelstva vás seznámím ještě s několika dalšími věcmi, které vyplývají z toho včerejší rady. Máme 3 minuty, tak jestli se někdo ještě chce zeptat teď rychle v hovorech s občany, tak bude velmi pravděpodobně poslední. Petr nepustil. Děkuji, jenom v rychlosti. Já jsem zaznamenal nějaké ještě připomínky k plánu a rozvoru haly ze strany sportovních klubů, tak jenom jestli je všechno v pořádku a jestli se na všechny dostal. Já jsem o tom, když jsem teď naposledy mluvil s panem ředitelem Brichtou o tom, tak mám informaci takovou, že tak, jak ty žádosti přicházely, tak postupně byly uspokojeny. Dodrželi jsme to, co jsme slíbili, to znamená priorita číslo 1 naše školy, priorita číslo 2 cizí školy, tam jsme měli od kraje tu smlouvu s tím, že musíme poskytnout zdarma, dostali jsme 7 milionů dotací od kraje a za to jsme přislíbili možnost využití zdarma pro krajské školy. Priorita číslo 3 naše novoměstské sportovní organizace podporované městem, priorita číslo 4 široká veřejnost. Když to hodně zjednoduším, tak poté, co se uspokojili všechny naše a střední školy, nebo všechny naše a krajské školy, naše příspěvkové organizace a novoměstské sportovní organizace, tak je hala plná ve všedních dnech od 8 do 6 hodin přibližně a pro ostatní, ať už jsou to lidi, kteří chodí na různé volejbaly, fotbálky a podobně, tak je volno každý den, téměř každý den, někdy na ty večerní hodiny, prostě taky to 7 až 9 a tak, jak lidi chodí na ty fotbálky, případně pak o víkendech. Zjednodušeně řečeno, pane řediteli, mám pravdu? Doplním, že jsme připraveni až do 10 večer mít otevřeno pro ty zájemce z veřejnosti a v pondělí jsme zveřejňovali právě na webu haly i města Nového Města na Moravě, i to je na Městských lázních, protože to je taky hodně navštěvovaný web, tak jsme právě vyzývali už veřejnost, právě ty skupiny, co si chtějí zahrát, fotbal, volejbal, basketbal, badminton, házenou, prostě jakýkoliv sport, tak můžou se ty zájemci už hlásit, protože kluby už se oslovily. Děkuju, ale ze sportovního prostředí ve smyslu organizací, ať už je to tělovýchovná jednota, sportovní klub, fotbal, cokoliv, tak Orel, tak ti jsou uspokojeni, tak jak potřebovali, výhrady nejsou. Ano, a na webových stránkách už v rezervacích je vidět ten aktuální kalendář. Některé kluby chtějí chodit až třeba od listopadu, některé od října, některé už trénují teďka v září, už florbalisti už trénují už od září. To je, myslím, nejdřív, co chtěli trénovat. Ono samozřejmě kolem toho vznikaly určité emoce v průběhu léta, protože než si to všechno sedlo, ale myslím si, že jako tím koncem srpna se nakonec všichni rozumně dohodli a podařilo se to. A ještě bychom rádi všechny zastupitele a i ostatní občany pozvali na 11. září na slavnostní otevření
sportovní haly, kde si můžete halu prohlédnout. Budou tam ukázky od 3 hodin všech sportů, který se v hale v podstatě provozují, a venku bude nějaký program. Pane řediteli, nevím, jak to děláte, ale slavnostní otevření sportovní haly na mě skáče ze všech stran, kamkoliv. Všude to vidím na sociálních sítích a všude. Takže děkujeme za pozvání, samozřejmě přijdou i oficiální pozvánky. Tak, děkuju. 16.01. Tak, takže já si myslím, že jsme uspokojili všechny dotazy, moc krát za ně děkuji a můžeme přejít k zahájení jednání zastupitelstva města. Je to 12. zasedání, které se koná 1.9.2020. Ještě jednou upozorňuji zastupiteli i ostatní účastníky, že je pořizován zvukový obrazový záznam. Přenos bude zveřejněn nejpozději zítra na kanále YouTube Nového města na Moravě. Všechny vás prosím, abyste si nyní, tedy samozřejmě zastupitele prosím, abyste zmáčkli tlačítko ON na svých hlasovacích zařízeních. Ve chvíli, kdy se vám nad tlačítkem ON, tlačítko ON se vám promění v OFF a nad ním se rozsvítí zelená tečka, tak budete řádně přihlášeni. Tak a teď se hlásí Luboš. Dobrý odpoledne, já bych chtěl jenom omluvit pana doktora Černého, že je v Praze a nemůže se dostavit, takže mě volal, že nepřijede, tak abych ho oficiálně omluvil. Dobře, Libore, jo, dobře, zařadíme mezi omluvené. Ono těch omluvených je dneska víc, většina ze zdravotních důvodů, já se k tomu za chvilku dostanu, takže to je věc, kterou toho moc nenaděláme. Každopádně, sdělení o pořizování záznamu v souvislosti s ochranou osobních údajů padlo, sdělení o tom, jak nakládat s hlasovacím zařízením, také padlo, čili v tuto chvíli bych oznámil, kdo je omluven, nově tedy doktor Libor Černý, omluvená podobně ze zdravotních důvodů je Soně Macháčková, pan doktor Jindřich Hauk, inženýr Pavel Štorek, inženýr František Laštovička a Tomáš Krejčí z pracovních důvodů, neboť má dozorčí radu, tak přijde o něco později. Předpokládaný příchod je kolem 16:30. Doufejme. Prosím? A Košík přijde, až ten teď zavírá obchod, takže přijde, jako vždycky, 16:06. Tak. Takže to jsou omluvení. Nyní bych poprosil, aby všechny přítomné o stisknutí tlačítka pro nebo prezence, jakmile se vám tlačítko promění v prezentuj, tak zmáčkněte prosím, tím zjistíme počet přítomných. Tak, přítomno je celkem 16 zastupitelů, omluveni jsou 2 a nepřítomní, ale omluveni teda dočasně jsou také 2. Ti, kteří oznámili, že přijdou později, tak ti jsou označeni jako nepřítomní. Takže prosím, 16 zastupitelů, což je více než polovina členů zastupitelstva, a zastupitelstvo města je tak usnášení schopné. Děkuji, nyní bych přišel k dalšímu bodu a tím je volba ověřovatelů zápisu. Prvním ověřovatelem zápisu je navržená inženýrka magistra Hana Janu. Já se ptám, zda s nominací souhlasí. Děkuji, paní inženýrko. Souhlasí a já prosím, abychom přistoupili k volbě paní inženýrky ověřovatelem zápisu z dnešního jednání. To napínavá volba. Mezitím přišel Josef Košík, tudíž bylo 17 členů zastupitelstva, všichni přítomní, návrh byl přijat. Blahopřeji paní inženýrce k tomu, že se stala zapisovatelkou. A druhým ověřovatelem zápisu je navržen Roman Volker, taky se ptám, jestli souhlasí. Ano, souhlasím. Děkuji Romanovi taky a prosím, abychom provedli i tuto volbu. Probl 16, jeden se zdržel, z nedostatku sebedůvěry, Roman Volker. Tak, i tak byl zvolen a já jemu blahopřeji. Tak, nyní bych vám rád sdělil, že zápis z minulého zasedání zastupitelstva byl ověřen a nebyly proti němu žádné připomínky. Byl ověřen Lubomírem Buchtou a Petrem Nepustilem. Prosím, aby dal nebo souhlas s
tímto tvrzením. Souhlasí. Petr Nepustil taky souhlasí, takže oba souhlasí. Děkuji mockrát. A můžeme přejít k projednání programu. Tak, program dnešního zasedání byl narychlo, a za to se omlouvám, nikoli v 7 dní, ale, nebo takhle, byl rozšířen. Zatím nebyl rozšířen, ale Rada města navrhuje jeho rozšíření o následující body. Bod číslo 23, žádost Bike Event Stišnov o poskytnutí neinvestiční dotace na náklady spojené s pořádáním světového poháru horských kol. Já se tady u toho na chvilku zastavím. V tomto konkrétním případě důvodem, proč je to předkládám na poslední chvíli, není v úvozovkách lajdáctví ze strany žadatele, ale je to to, že byli jsme domluveni na tom, že tato žádost bude předkládána v nejzazším možném termínu z hlediska zastupitelstva města, ve chvíli, kdy v souvislosti s bojem proti COVID bude zřejmé, bude určitá míra jistoty, zda se tento díl světového poháru v Novém Městě na Moravě konat bude nebo nebude. V tuto chvíli máme od všech orgánů potvrzeno, že se konat může a konat bude, a to na přelomu září a října, a konaly by se hned dva díly světového poháru v Novém Městě, což je historický unikát. Takže to jenom na vysvětlení. Není to v tomto případě chybou pořadatelů, je to na základě domluvy. My jsme rezervovali ty peníze v rozpočtu města už při schvalování rozpočtu, ale po domluvě jsme odkládali podání nebo nepodání žádosti do poslední chvíle, podle toho, jak se bude vyvíjet situace. Další bod, kterým rozšiřujeme, je změna kapacity pobytové služby, navrhováno do diskuze. Tam vysvětlím, je to v souvislosti s výstavbou domu se zvláštním režimem Poměnka a případnou výstavbou obdobného zařízení v Bystřici nad Pernštejnem. Má to nějaké detaily, ty já bych rád vysvětlil až v tom bodě. A bod do diskuze je také navrhován podnět inženýrky Ilony Komínkové, a to ve věci nesouladu projektu s územním plánem Nového Města na Moravě, tak jak bylo tady ze strany skupiny novoměstských občanů už avizováno v průběhu hovoru s občany. Zároveň jako byla projevena vůle tento bod neprojednávat až na konci diskuzi, ale projednat ho na samém začátku jednání zastupitelstva města, což tím mu nebudeme dávat jiné číslo, ale jenom jakoby přesun v projednání, jestli takhle může být, pane Termíku, souhlasíte. Takže prosím, poprosil bych, zda můžeme hlasovat o všech těchto změnách. Hlasováním pro dáváme najevo souhlas i s tím přednostním projednáním tohoto bodu. Jo? A budeme hlasovat o rozšíření o 23. S tím, že i o tu 24, o to doplní toho, té diskuze 24, včetně toho předsunutí toho bodu. O tom to pak budeme hlasovat. Ve chvíli, kdy to projde, tak potom budeme hlasovat o celém programu. Jo, takže prosím o návrh na usnesení. Schválení rozšíření programu o bod 23, žádost Bajkins o poskytnutí individuální investiční dotace. Ano, formálně musíme hlasovat pouze o tomto, to ostatní vás pouze informuju o obsahu diskuze, o tom, že budou doplněny materiály a o tom, že bude předřazen jeden bod. To nemusí formálně být hlasováno, ale samozřejmě, kdyby někdo protestoval, tak by teď měl příležitost dát to najevo. Tak, prosím o hlasování. Pro bylo 17, tedy všichni, návrh byl přijat, děkuji mockrát. A můžeme přejít k tomu, že schválíme program jako takový, rozšířený, a pokud teď nikdo se nehlásí a nedává najevo odpor, tak včetně těch informací o tom, jak a co bude projednáváno navíc v rámci diskuze. Takže prosím o hlasování. Pro bylo 17, děkuji. Tak, a vzhledem k tomu, že jsme se rozhodli, aby jsme tady nezdržovali skupinu občanů, tak jim víc říct maximálně, aby skutečně tady v těch rouškách nemuseli sedět dvě hodiny, nebo jak dlouho bude trvat zastupitelstvo,
tak ještě před bodem číslo 1 bude projednán jeden z bodů diskuze, tedy z bodu 24, a to je podnět paní inženýrky Komínkové, která reagovala na podnět skupiny občanů. Já, když bychom se podívali na návrh usnesení, který navrhuje paní inženýrka Komínková, tak já musím říct jednu věc, která, že bych ji rád vyzval, nebo bych se rád domluvil, pokud by třeba i občané s tím souhlasili, abychom přeformulovali ten návrh usnesení, protože já jsem přesvědčen, že tak, jak paní inženýrka Komínková ten návrh dává, takže není úplně možné ho schválit, a to z toho důvodu, že zastupitelstvo města v zásadě asi nemůže uložit odboru stavebnímu, aby změnil názor. Nicméně, pokud byste souhlasili, pokud ne, tak samozřejmě bude hlasováno tak, jak paní inženýrka předložila, ale pokud byste souhlasili, tak bychom hlasovali přibližně toto. Zastupitelstvo města Nového Města na Moravě na základě důvodů uvedených v inženýrkou Komínkovou předkládaném materiálu ukládá starostovi města, aby za město Nové Město na Moravě jako účastníka řízení podal odvolání proti rozhodnutí o schválení stavebního záměru na stavbu bytového domu o 36 bytových jednotkách, číslo jednací a tak dále, vydaného Městským úřadem Nové Město na Moravě, odborem stavebním a životního prostředí dne 10.8. To by znamenalo, že město jako účastník řízení na základě vůle projevené zastupitelstvem bude mít povinnost, udělá to, odvolat se k krajskému úřadu, který posoudí, zda postup, který zvolila paní inženýrka Komínková, je správný anebo je chybný. To je alternativa a nyní vás prosím všechno o diskuzi. Tak, jako první se hlásí inženýrka Komínková. Krásné odpoledne. Já jsem tento podnět podávala na základě žádosti občanů, kteří mě oslovili v souvislosti s touto problematikou. Nebyla jsem si u začátku úplně jistá, jakým způsobem můžeme zasáhnout do rozhodnutí stavebního úřadu, protože zde se vlastně křižujeme se státní správou. A pokud máme aspoň nějaký možný opravný prostředek, ať už formou tohoto odvolání nebo jiným směrem, tak samozřejmě budu ráda, když ho využijeme. A bych byla ráda, aby se nám k tomu i občané, kteří mě o toto požádali, aby se k tomu třeba i vyjádřili, jestli pro ně je takto ten návrh přijatelný, jestli pro ně má aspoň nějakou možnost řešení a vlastně, aby nám možná i celou tu situaci přiblížili. Protože tam se jedná hlavně o tu výšku toho bytového domu, která vlastně jediná je tím nesouladem v tomhletom projektu. Já si myslím, že výška ani tak ne, ale spíš podlažnost. Spíš jo? Podlažnost možná, tak, ano. Jo, my jsme po zkušenostech z let minulých, kdy územní plán reguloval pouze podlažnost, a potom docházelo k tomu, že ty domy vznikaly na různých navážkách a byly vyšší, než si představoval autor územního plánu, tak vím, že úřad územního plánování přijal v rámci studie tam další kritérium, kdy tu podlažnost, kdy to je zastropováno nejenom z hlediska podlažnosti, ale i z hlediska nadmořské výšky. Ale to není to, co je tady rozporováno. Rozporováno je tady to, a tam já bych pak potřeboval výklad trošku, ať už od skupiny občanů nebo od paní inženýrky Jamborové, asi by bylo dobré, kdyby tady zazněly oba ty názory. Ale v zásadě, když to zjednoduším a očešu to teď jakoby od všech věcí, které ten problém větví, tak jde o to, že investor toho domu má názor, že staví čtyřpodlažní dům s dvěma podzemními podlažími, a to proto, že staví ve svahu a ta poslední dvě podlaží jakoby jsou při pohledu od učiliště vidět a při pohledu ze zahraničí vidět nejsou. Jednoduše řečeno, paní inženýrka Komínková to popíše lépe, Jamborová, pardon, já to pořád vetu. A ten celý spor je o to, jestli ten dům je čtyřpodlažní nebo šestipodlažní, zjednodušeně řečeno. Za mě já to rozsoudit nedokážu, tento spor. Já prostě nevím. Jo, to je spor, kdy asi půjde o detaily. Jo. A můžeme se pak bavit o tom, jestli ta regulace v územním plánu je dostatečná nebo nedostatečná, jestli neměla být větší, hlubší. Ale jestli má pravdu v tomto investor s podporou dnes stavebního úřadu Nové Město na Moravě, do kterého ale my nezasahujeme, anebo mají pravdu skupina občanů, kteří se na nás obrátili vaším prostřednictvím,
To je věc, kterou já musím se přiznat, že si dneska rozhodnout neodvažuji. A v zásadě teď z pozice starosty řeknu, že mi nijak nevadí, když se k tomuto odbornému problému vyjádří nadřízený orgán paní Jirky Jamborové. Vůbec by mi to nevadilo a myslím si, že by to bylo něco, co určitě by nás nepoškodilo. Ještě řeknu jednu věc, ať už to dopadne jakkoliv dneska to hlasování, pokud budeme hlasovat o tomto, tak samozřejmě, i kdyby to dneska neprošlo, tak ta věc nekončí, protože já předpokládám, že pan doktor Krejčík, případně další občané, kteří na to mají právo, tak to odvolání podají. Čili já si myslím, že to na ten krajský úřad stejně doputuje nakonec. Ale samozřejmě je určitým výrazem nějakého gesta nebo symboliky, když to bude podávat i město. Jo, má to. Ten krajský úřad by se tím měl zabývat tak stejně, bez ohledu na to, kdo to podává, nicméně je to rozhodnutí zastupitelstva, je to vyjádření nějakého postoje. Tak, tolik za mě. A teď poprosím, jestli jakoby je to potřeba nějak doplnit ze strany, protože vy jste to přečetli poměrně podrobně, tak jestli, já myslím, že jsem uvedl korektně, ne, asi ten příběh, nebo pokud ne, tak prosím ještě zástupce skupiny občanů, jestli byste byli, jestli to chcete nějak doplnit, nebo ne. Případně rád dotázal, protože těch bodů, jakoby, co bychom rádi, pardon, je to lépe slyšet teď? Teď to je lépe slyšet. Těch bodů, co bychom rádi doplnili, eventuálně více, ale jde o to, bych se zeptal předsedajícího, jestli, protože nevím, jak ostatní se budou chtít vyjadřovat, že bychom rádi prodiskutovali několik ještě, tak 3-4 body týkající se této lokality, ale jestli bude přísně dodržován ten jednací řád, jestli mohu vystoupit jenom jednou, jako k tomu bodu, případně jestli... Říkám, jsou to věcné? Ne, já si myslím, že my z hlediska toho jednacího řádu, pokud někdo nezneužívá toho jednacího řádu k nějaké šikaně zastupitelů, tak jsme v tom benevolentní. Takže pokud povedeme věcnou normální diskuzi, tak v pohodě. Jo, v pohodě. Dobře. Vystupovat, odpovídat si, můžeme vést diskuzi úplně v klidu. Dobře. Jde o to vlastně potom, jak se vlastně občané tam setkáváme a dovídají se různé věci. Samozřejmě je to otázka toho, že většina z nás občanů a vlastníků úřední desku ani ten územní plán tak nesleduje, což je samozřejmě problém náš, protože bychom to měli dělat a určitě může být namítáno, že vlastně nereagujeme vždy úplně včas, jak bychom měli. A většina občanů se vlastně o takovéto větší stavbě dozvídá vlastně až úplně před vlastním schválením stavebním úřadem. Takže jsme vůbec chtěli poprosit, jestli když se budou nějaké větší stavby, samozřejmě jestli je to vůbec procesně možné, aby se zastupitelstvo takovýmito většími stavbami zabývalo ještě předtím, než půjdou do toho povolovacího řízení. Jako, co vím, Vežďáře nad Sázou, prý to tak více je, že se tímto zastupitelstvo zabývá. Myslím si, že by to bylo ku prospěchu věci s ohledem na to, že vlastně Nové Město je svým způsobem jedinečné. Má tady bohužel několik výškových budov, které se urbanistům moc nelíbí, ale prostě ty už tady jsou. Ale určitě nestojíme o to, aby tady vznikaly větší budovy, které navíc jsou v prostoru, který je poměrně úzce vymezený a samozřejmě by měli zastupitelé vždy dbát i na to, že developerům je v celku všechno jedno. Jo? Oni v čím, co mohou, to postaví. Sám jsem se s tím shledal, když jsem se dotazoval, pokud by tam byl možný 10-patrový dům, tak ho tam klidně postaví. Jo? Což vlastně je trošku v protikladu, protože běžný občan vždycky i kouká na to, vlastně jak se to tam hodí. Tak to jenom tak mimo. Jako základ. Další věc, teda hodně důležitá pro tuto oblast, je to, že ta lokalita samozřejmě celá je problematická dopravou. Samozřejmě možná v budoucnu se to změní, že tam ty příjezdy další se nějak vyřeší, ale už i při tomto stavu občané, hlavně třeba z Horní ulice, mají veliký strach z toho, že ta doprava se opravdu tam nadměrně zvýší. A pokud vezmeme, my se bavíme třeba o tomto bytovém domě, který, já nevím, jestli máte úplně nějaké plánečky, že se nemusí třeba hned každý orientovat, ale bavíme se zatím o domě, který se nachází nad střední odbornou školou Bělisko
Ale samozřejmě, co jsme zaslechli, tak už vlastně do řízení se pomalu, ale jistě dostávají dva bytové domy v oblasti, že to tak řeknu, vlastně u Pily, nebo blízko přejezdu, ano. A vlastně pokud by byl také schválen, tak jestli si vždy i uvědomují zastupitelé, že ta lokalita nabyde o obrovské množství lidí. Jo? Ten bytový dům, co je u toho učiliště Bělisko, má mít 36 bytů. Ano? To znamená, budeme počítat 2, 2,5 člověka na byt, takže jsme někde v rozmezí mezi 80 až 100 lidmi vlastně jenom na tento bytový dům. Samozřejmě po určitých námitkách ten stavební úřad neuznává, že nebude potřeba více parkovacích míst, ale jak jste tady sami trošku diskutovali již o té Tyršové ulici, kde vlastně i díky sportovní hale musí vzniknout více parkovacích míst, tak tady tato lokalita samozřejmě splňuje zákonný rámec na parkování, ale hlavně občané z té Horní ulice a potom ze vznikající ulice Na Tratí, tam moc občanů zatím není, tak se bojí, kde vlastně se bude parkovat. Ty komunikace nejsou dimenzované na to, že v každé rodině nebo v každém bytě není dnes jedno auto, je minimálně 1,5 až 2 auta. Třeba zase řeknu na příkladu Žďáru, vlastně se neřídí při počtu parkovacích míst u bytových domů tak počtem zákonným, který je pravděpodobně kolem, nevím přesně, někde kolem toho jednoho parkovacího místa na byt. Tady navíc v této lokalitě ten bytový dům nemá možnost vlastně parkovat dokola. Je tam prostě lokalita uzavřená ze 3 míst a potom vlastně dojde k tomu, že ta jediná taková zeleň, která tam zůstane na trati a lidé z Horní ulice si mysleli, že tam bude parčík, vlastně v kterém se budou moct chodit pak třeba procházet, tak bude nezbytné potom tam dodělat parkovací místa jak pro tento dům, tak velice pravděpodobně i pro ten bytový dům, co bude vznikat blízko přejezdu, jo, u vjezdu do této lokality, kde vlastně velice pravděpodobně také bude potom víc aut, než třeba jedno auto na jeden byt. Jo. Takže se všichni bojí té dopravní situace a té parkovací situace. Jo, to bychom rádi určitě vznesli a toho velkého ruchu, ano. Navíc ten přejezd není zajištěn závorami, takže samozřejmě není úplně nepřehledný, ale přehledný také ne, takže tam může docházet k problémům vůbec dopravním. Samozřejmě ne třeba všichni ví, že se plánuje, nevím, jak to je daleko, ten výjezd vlastně na ulici Maršovskou, ale jsou tam také nějaké problémy. A to, že by ta lokalita byla průjezdná až vlastně do už stávající velmi rozestavěné části nad městem, je zatím velká hudba budoucnosti. Takže by to bylo dobré určitě i zvažovat, a ne s tím, že vlastně někdy v budoucnu možná ta lokalita bude dobře dopravně dostupná. Takže to je když tak jeden bod, ten dopravní. Já bych se když tak pak vyjádřil k dalšímu, ale myslíme si, že byste zatím měli trošičku s námi prodiskutovat tu dopravu a to parkování a ten ruch vlastně i v rámci toho přejezdu přes železnici. Vám můžu jenom dát za pravdu, že vyřešení té dopravní obslužnosti je tam jakoby potřeba, ale já teď jakoby úplně přesně nevím, jestli my se jakoby střetáváme v tom tématu. Jo? A on je to dost problematický a já pak poprosím, jestli bychom nemohli dostat nějaký výklad od pana tajemníka, nebo případně od paní inženýrky Jamborové, kdy přesně město má tu možnost na tenhle typ návrhů a připomínek reagovat. Já jsem osobně byl přesvědčen, že nejlepší příležitostí je schvalování územního plánu. To znamená, lokalita je dopravně nedostupná, nemůže se tam stavět. Dokud nebude dostupnější, neumožníme tam stavět. My jsme při schválení územního plánu udělali několik kroků k tomu, aby jsme tuhle lokalitu, řekněme oproti letům minulým, kdy se stavělo v různých částech města, já si myslím, že dost živelně, tak jsme ji zaregulovali. Samozřejmě, že máte pravdu, že developeři proti nám bojovali, různí lidé, kterým nezáleží na tom, jak je město hezké, říkali, proč zrovna já musím mít dům tohoto tvaru, já ho chci mít jiného tvaru a já ho chci mít větší, menší a šikmější a tak. A myslím si, že při schvalování té územní studie
docházelo poté, co byl schválen územní plán, docházelo k poměrně do zásadním střetům. Máte pravdu, že tehdejší vlastníci pozemků prostě tam chtěli toho narvat co nejvíc, když to zjednoduším. A možná, že ne úplně všechny lidi, kterým prodávali svoje pozemky, tak informovali o tom, že na jednom z těch pozemků hodlají stavět i bytový dům. To je pravda. My jsme při schvalování územního plánu udělali nějakou regulaci a já tuším, že běžně z územního plánu je možné, aby bytový dům měl 8 pater, tady v téhle lokalitě jsou přípustná ta 4 nadzemní podlaží. Pak byla schválena ta studie, ta byla přijata úřadem pro územní plánování a já mám takový jeden problém teď a já jako úplně přesně nevím, jak se s ním vypořádat. Já vlastně jakoby nevím, jestli když někdo předloží projekt, který je v souladu s územním plánem, který neporušuje žádný předpis daný územním plánem a který splňuje ty zákonné podmínky, tak jestli jako zastupitelstvo jakoby máme možnost stavebnímu úřadu zakázat jeho povolení. Jo? A to je ta věc, o které bych se rád poradil, vlastně, aby jsme nevedli tu diskuzi směrem, který by byl neúčelný. Jo? A to je, pokládám tuhle řečnickou otázku teď a poprosil bych, jestli můžu zástupce úřadu, aby na ně odpověděli. Dámy a pánové, dobré odpoledne. Lokalita, o které je diskuze, tak samozřejmě je složitá lokalita, vedly se o tom složité diskuze při územním plánu, při majetkových dispozicích a od začátku bylo jasné, že to není jednoduché zde sladit všechny zájmy. Co se týká města, tak v územním plánu zařadilo lokalitu tak, jak ji zařadilo, to znamená, že tam výstavba je možná. Co se týká dalších upřesnění, tak opět územní plán je plně v gesci Nového města. To znamená, že pokud by Nové město řeklo, že tam bude celá veřejná zeleň, tak tam bude celá veřejná zeleň a není možné realizovat žádný záměr. Tak, jak je dneska jasné, tak z toho vznikl nějaký kompromis, kde se prolínají jak rodinné domy, tak možnost bytových domů. Po opět složitých jednáních a diskuzích byla přijata i ta možnost regulace přes územní studie, podobně jako v některých jiných lokalitách města, třeba na ulici Purkyňová nebo někde jinde. To znamená, ta studie územní provádí jakoby a rozvádí územní plán a provádí bližší regulaci. Jakmile se dostane ten návrh nebo zájem investora do fáze stavebního územního řízení, tak už se stavební úřad řídí závaznými dokumenty a to územním plánem a platnou studií, která tam je. Stavební úřad nemá možnost investorovi zakázat něco, co mu zákon dovoluje. To znamená, že tady ta možnost není. Ostatní účastníci samozřejmě k tomu se mohou vyjadřovat, včetně města, jsou neustále informováni o probíhajících řízeních a samozřejmě mohou, tak jak zaznělo na začátku, využívat opravné prostředky, pakliže mají jiný názor, pakliže se s něčím nestotožňují a v něčem se liší. Tedy investor se samozřejmě snaží prosadit svůj záměr a naráží na regulaci územním plánem, územní studií a stavebním zákonem. Ze strany stavebního úřadu jiná regulace, diktování počtu parkovacích míst není možná. Může si to klást třeba jako podmínku účastník řízení i město, pakliže třeba tam má nějaké zájmy, nějaké pozemky, ale nemusí být vždy úspěšný, protože je pouhým účastníkem řízení a o té věci finálně rozhoduje buď stavební úřad, nebo nadřízený stavební úřad v krajském úřadu. Tolik k té obecné regulaci, tolik k těm jakoby procesním postupům. Dneska tady v tomhle konkrétním případě zaznělo to, že tady je na ten bytový dům vydáno příslušné povolení, to znamená všichni účastníci řízení, včetně přítomných občanů, včetně města, mohou využít opravný prostředek a bude záviset na odvolacím orgánu, jak to posoudí. To samé bude přicházet v úvahu i v případě dalších investičních záměrů, dalších bytových domů, které územní plán umožnil.
A do budoucna, když budeme chtít toho developera, prostě aby, když rozprodá na rodinné domky a jeden z toho na ten bytový dům, tak když ho, jak pan doktor říkal, chceme nějakým způsobem donutit, aby tam udělal ten park místo toho, tak to můžeme udělat jak? Při územním plánu. A potom? Potom pouze tím, že účastníci budou se odvolávat, zdržovat řízení, snažit se klást připomínky v rámci toho řízení, které buď jeden nebo druhý příslušný stavební úřad akceptuje nebo neakceptuje. A on je povinen akceptovat, pokud mají nějakou zákonnou oporu, jo? Dobře. Já teď nevím přesně, čili to tím odvoláním se proti tomu rozhodnutí na základě těch argumentů, které tady padají, tak my dosáhneme toho, že prověříme, zda to rozhodnutí našeho stavebního úřadu je zákonné nebo nezákonné. Paní inženýrko, já jsem se vás chtěl zeptat na to, jak to vidíte vy, tuhle věc. No tady je jasně řečeno, že podle názoru té skupiny občanů jste nevzala v úvahu dopravní, při rozhodnutí o povolení toho bytového domu, nevzala v úvahu dopravní zatíženost, to, že šestipodlažní dům pokládáte za čtyřpodlažní, že tam je vyšší dopravní zátěž, než je možno podle předpisů, že prostě že tam není dostatečná občanská vybavenost, a několik dalších argumentů, které jste nevzala v potaz při vydání toho stavebního povolení. Pan doktor Krejčík říkal, že ještě uvede nějaké další argumenty, ale myslím si, že teď šlo především o tu podlažnost a o tu dopravní zátěž. Takže tam jste nějak zareagovala. No. Ještě, pane doktore, prosím. Já bych si dovolil říct, já jsem na začátku opravdu upozorňoval na to, že jako dopravně ten dům splňuje ten zákonný rámec, tomu asi věřím, jako samozřejmě jsem to zcela neověřoval, ale podle zkušeností, sami víte, vlastně když byste udělali si nějakou studii v Novém Městě na Moravě, takže není již v každém bytě jedno auto, ani v Novém Městě na Moravě, jo? I když třeba tady máme o něco menší motorizaci. A vlastně ta lokalita je tak uzavřená, i
tím, jak jsou tam vybudovány ty stávající komunikace, že na těch stávajících komunikacích nelze vybudovat dodatečně, když budou problémy, žádná další parkovací stání. Jedině tam, vlastně podél trati, ta poslední zeleň veřejná, která tam zůstává, a tu vlastně celou potom pro ty bytové domy využít. Protože když se nad tím, jak říkám, zamýšlejme se jednoduše nad tím, já nevím přesně, jestli ten bytový dům má 35 nebo 36 stání, zhruba přibližně jedno na jeden byt, včetně garáží, to je myslím součtem. Nevím, jestli se mýlím, nevím přesně, ale ten počet tak zhruba bude. Předpokládejme, že třeba bude tam bydlet teda mezi těmi 80 až 100 občany a vlastně ten počet aut bude minimálně mezi indexem 1,5 až 2. Takže počítejte vůbec, jaká je šíře auta, délka auta, když si představíte ten proužek nad kolejemi, tak jedině bude vlastně město potom, nechci říct nuceno, ale ve svém způsobu ano, až se tam ti lidé nastěhují a strážníci budou řešit, že ti lidé prostě omezují provoz v těch ulicích, protože ty ulice nejsou vlastně stavěny tak, aby umožňovaly obousměrný provoz. Jakmile tam bude jedno auto stát, ty auta se už přestanou i vyhýbat potom a vlastně dojde k totálnímu ucpání lokality. Takže vlastně není nic jiného potom možné, než opravdu v těch místech ta parkoviště udělat a tu poslední zeleň v té lokalitě, pokud teda nebudeme počítat tu zeleň, která je, když se pak schází třeba ke ski hotelu, vlastně dolů, jak tam byly ty problematické meze v té zástavbě, tak ta tam potom zůstane tou poslední zelení pravděpodobně. Že nezbyde nic jiného městu, než vlastně, aby vyřešilo tu situaci, protože i ti lidé si tam budou stěžovat, že nemají kde parkovat. Jo? Takže to je jenom k té dopravní situaci. To je, já vím, že teď pravděpodobně se s tím projektem takto nedá už moc manipulovat. Ten projekt splňuje určité náležitosti, bylo vydáno stavební rozhodnutí a vlastně dá se o tom teď jenom diskutovat, aby se tomu v budoucnu zamezilo a samozřejmě jdou teď podniknout určité opravné, určité kroky tím, že se podají žádosti o ty vlastně opravné prostředky, nebo nevím, jestli to teď správně nazývám. Jako ohledně té dopravy, já myslím, můžete ještě chviličku diskutovat, ale vlastně my nemáme dál co kolem té dopravy více vydiskutovat, protože asi všichni znáte tu lokalitu, ta lokalita je ze tří stran uzavřena a opravdu není možné kdekoliv jinde potom tu dopravní situaci, myslím hlavně na to parkování, tam vylepšit. Jo? Samozřejmě může dojít i k nějakým problémům, je to ve svahu a tak, bude se tam hůř zajíždět, všechno myslím, pokud by tam stála se nějaká nehoda nebo tak, ale to samozřejmě všechno vyhovělo, jak hasičský záchranný sbor, hygiena neměla námitek, takže ono to vyhovělo, ano. Ale z hlediska praktického velmi pravděpodobně bude problém v budoucnu, na což upozorňujeme. To by k té dopravě, myslím, bylo asi všechno. No, já jenom k tomu řeknu ještě dvě připomínky. Jo. Ono je to vlastně docela složité i z hlediska toho, jaká je vlastně role města tady v těchto příbězích. Já bych těm připomínkám, které máte, ohledně toho, kolik má být parkovacích míst, jak mají být velké plochy zeleně a všeho rozuměl, kdybychom byli v Pohledci například, kde město staví síťuje na svých pozemcích, připravuje lokalitu a v zásadě jako může si dělat, co chce, může se chovat třeba i někdy ekonomicky méně výhodně než soukromý investor, prostě proto, že je to jeho odpovědnost. A my jsme tady v jiné situaci. Tady došlo historicky k tomu, že pozemky patřily soukromému investorovi, který provedl nějaký typ zástavby. My jsme samozřejmě tam měli nějaké kontrolní ještě části pozemků, nicméně bylo to spíš méně. Když jsme jednali před 3 lety o tom, že soukromý investor zainvestuje tu lokalitu a on měl poměrně jasnou představu o tom, jak ta lokalita má vypadat na začátku, než se všichni současní vlastníky stali vlastníky. Vybudování toho bytového domu bylo součástí té celkové představy. A my jsme začali jednat o tom, za jakých podmínek se s městem dohodne na tom, že tam bude moc stavět. A on prostě řekl, já budu stavit buď takto, anebo ne. A následně tedy město mu umožnilo tu výstavbu,
došlo tam ještě k dohodě s dalšími soukromými vlastníky a tak dál. A ten soukromý investor začal rozprodávat pozemky jednotlivým vlastníkům. A my jsme dneska v situaci, kdy on jako vlastník celé té lokality uspokojuje zájmy svoje finanční a zájmy svých klientů. A někteří klienti se cítí, že jejich zájmy jsou uspokojeny nedostatečně, nebo že jsou ohrožovány zájmy jiných klientů, které uspokojuje taky ten soukromý investor. A jakoby tenhle nesoulad, který vzešel z jejich obchodního vztahu, tak říkají, tak my jsme si mysleli, že to tady bude mnohem hezčí, než nám, když jsme si dokupovali. On nám neřekl, že tady plánuje kousek vedle i bytový dům. Tak mu to někdo zakažte. Jo, ale kdyby my jsme to zakázali na začátku, tak možná jsme to mohli zakázat na začátku, ale on by to třeba neinvestoval v tu lokalitu, protože on na tom trval. A teď já jakoby úplně přesně nevím, jak z toho ven. Dokud jsme v pozici, že třeba ty pozemky jsou naše, tak jak jsem říkal, v Pohledci, nebo teď na Broškáči naposledy, když jsme si ty podmínky nadiktovali dopředu, tak pak samozřejmě nám nemůže soukromý investor říkat, mě ty podmínky vadí, protože my jsme je definovali předtím, než on to nabyl. Jo. Ale tady on byl vlastníkem a už jakoby on má ty závazky vůči těm svým klientům. Jo. My samozřejmě můžeme tou regulací to nějak dělat, ale jako zas ne nad rámec zákona. Proto jsme tam tu regulaci udělali, ale já úplně přesně teď nevím, co máme udělat jako město. Teď v téhle chvíli. Nám tam toho moc nepatří, jo, ve skutečnosti. Ale prosím, pane doktore, ještě doplně. Já si dovolím říct, on tady mě někdo říkal vlastně, že bude chtít ještě také vystoupit s tím, jestli by nestalo za zvážení vůbec otevřít téma územního plánu znovu, protože vůbec to, že já vím, že to už je příliš specifická oblast a kdo není srozuměn přímo s tou urbanistickou studií, tak je to, nebo s tím urbanistickým návrhem pro tu územní studii přesně, tak jsou tam vůbec pochybnosti to, že si troufám říct, že možná ten developer trošku chtěl i ovlivnit, ale nemohu to nikde dokázat. To, že je tam třeba u toho bytového domu u Běliska, ano, tak ta definice 625 metrů nad mořem je velmi nestandardní, protože v architektonických studiích se běžně uvádí, samozřejmě může být uvedena nadmořská výška, ale primárně se uvádí nadmořská výška prvního nadzemního podlaží a potom třeba vždycky podlažnost těch objektů, ta je samozřejmě v územním plánu, to je, není v té urbanistické studii. A eventuálně může být i ta nadmořská výška, vlastně do jaké to může dosahovat. Ale to, jak je velice vágně uvedeno u tohoto bytového domu, nebo takhle pro nás občany velmi vágně uvedeno, 625 metrů nad mořem a vlastně nic dalšího u toho bytového domu, lze říci, že troufám si říct, že prostě je to velmi suspektní, proč i ty ostatní bytové domy v té lokalitě jsou popisovány poměrně přesně. Jo? Takže říkám proto, by bylo pokud, určitě... Já si myslím, ne, takhle, vy to říkáte velmi kulantně, ale myslím si, že to obvinění vůči úřadu územního plánování je poměrně razantní. Ne, tak to, ne, já, počkejte, já to nemyslím, doktore, to jsme si nerozuměli. Já neobvinuji úřad. Ne, počkejte. Věci je potřeba velmi rychle. Pan architekt Cacek je za to zodpovědný, paní Jirka Jamborová je jeho přímou nadřízenou. Nikdo jiný nemá právo toto rozhodnutí udělat. Já se vás chci zeptat, tady bylo naznačeno, že záměrně, vágně jste formulovali nadmořskou výšku. Já myslím... To, ta číslovka 625 je za... Ne, počkejte. Pane doktore, teď je jedno, s jakou mírou... tohle je potřeba vyjasnit hned. Já jsem ano. Se vás chtěl zeptat, jestli vás té věci kdokoliv, jakýmkoliv způsobem, ať už investor nebo kdokoliv jiný, nějakým nepřípustným způsobem ovlivňoval, zda tam došlo k vašemu selhání nebo vašich podřízených. Je to velmi zásadní věc, protože já bych nerad z pozice starosty přešel to, že zaznívá byť velmi kulantně formulované obvinění z toho, že úřad územního plánování vychází vstříc nad rámec svých zákonných povinností
někomu a poškozuje zájmy jiných sousedů v té oblasti. Jak jste na tu nadmořskou výšku došli, z čeho vychází a proč to v jiných obdobných případech, tu podlažnost, případně tu výšku toho domu, protože těch územních studií jste schválili poměrně hodně, tak proč to máte formulováno přesněji, pregnantněji než v tomto případě a které případy to jsou? Já bych se ještě dovolil říct, moje podezření, ani to nechci nazývat podezřením, ale určitě nesměřovalo na úřad, ale rád bych věděl, zdali třeba ta architektonická kancelář už v nějaké studii, jako za to, co provedla za tu dobu předtím, jestli kdykoliv jindy předtím vlastně nějak takto vyspecifikovala stavbu bytového domu. Je to velice nestandardní a nezvyklé. Dobře. Paní Žírko, v ostatních případech, jak postupujete, jak přesně jsou tam tyhle charakteristiky? Přijímali jsme územní studii tady, přijímali jsme územní studii na podzastávku, já nevím, jak se to jmenuje, v Pohledci, v mnoha dalších případech. Konec konců územní studie i na ostatní části téhle lokality mezi Nadměstem a Zahradnictvím, tak tu výšku těch budov, jakým pregnantnějším způsobem je specifikujete a proč v tomto případě není dostatečně pregnantně specifikována oproti těm ostatním případům. Já si myslím, že ta otázka je jednoznačná a nemá cenu ji rozmělňovat. Jo, děkuju. Pouze řekla, že územní studie je jedním z podkladů a v podstatě stavební zákon ani jeho prováděcí vyhlášky neříkají standardně, jaký má mít obsah. To znamená, že územní studie je návrh projektanta, který je urbanista, architekt a tak dále. My jsme tady v této lokalitě u tohoto bytového domu přistoupili ke stanovení maximální výšky toho objektu z toho důvodu, že projektant i pořizovatel dobře věděli, že v tomto území jsou velice složité územní podmínky, že tady je velká svažitost a chtěli se vyhnout tomu, že tam povolí 4 nadzemní podlaží, ale že ty nadzemní podlaží nám vyrostou na nějaké navážce, nestandardní nebo něco takového. Z tohoto důvodu byla stanovena nadmořská výška, nad kterou nemůže ta výška objektu prostě přesáhnout. Jako maximální. Jako maximální. A nevíte, jak jste přišli na 625 metrů? Nepamatujete si to? Pokud já vím, tak v projektu, nebo tam se pohybuje ta nadmořská výška v tom území tak, aby skutečně od té úrovně toho stávajícího terénu plus minus 30 cm, tak, aby tam skutečně vyšly standardní 4 nadzemní podlaží. Já teda se omlouvám, nemám tady sebou zastavovací situaci, možná, že na té zastavovací. Jo, dobrý, já si myslím, že tyhle doplňky se pak pořídím od pana architekta Cacka ještě jako doplňující informace, jo. Tak, aby je veřejnost měla i zastupitelé. Dobře, tak já děkuju. Prosím vás, pro mě je to, ještě se vyhlásí jeden pan kolega. Dobrý den, Martin Kaštánek. Já bych k tomuto bodu toho územního plánu nebo té územní studie měl jednu připomínku. Pokud v budoucnu bude takto definovaná výška jako patra, maximální výška budovy, tak je potřeba, aby tam ještě byla někde v terénu, v té mapě, stanovena výška té nuly současného stavu, protože to, co tady bylo, v podstatě nikdo nevěděl, kolik ta nula tam je, těch okolních pozemků. Já tam nebudu brát geodeta, aby mě tam udělal kontrolní bod za 5 000, abych si mohl říct, a tady vyrůste 13, 15, 18 metrů vysoký bytový dům, takže tam výška té nuly tam chyběla a to vidím jako velký nedostatek, protože ptali jsme se těch, co to předkládali tady při tom projednání, jak to bude vysoký. Jasnou odpověď jsme nedostali a byli jsme ujištěni, nevím, jestli přesně panem místostarostou Markem, tam nic velkého nebude, tam vyroste něco podobného, jako je v Maršovicích u benzínové pumpy, co staví firma Tramaco, tam budou nějaké malé bytové domečky, možná něco dvoupodlažního, takové jsme dostali ujištění, že tam nic vysokého nebude. Takže tady se jako cítím jakoby oklamán. Tak pan místostarosta se pak ještě vyjádří, já jenom řeknu teda svůj pocit, který já jsem z toho měl. Já upřímně řečeno jsem
se na to nedíval do detailů, na tenhle problém, ale já, když jsem se dozvěděl o tom, že úřad územního plánování tam plánuje dát nadmořskou výšku, tak jsem byl ujištěn o tom, a teď, paní Žirko, jestli jsem to pochopil správně, že to se tam dává z opačného důvodu. Že v minulosti jsme byli svědky toho, že když byla někde regulace čtyřmi podlažími, že ta formulace byla vágní a nejasná, že takto to dosud vždy bylo zvykem v minulosti, že tam byla regulace pouze nad zemními podlažími v územních plánech. A ta nadmořská výška se tam uvádí proto, aby tady nehrozilo riziko, že tam bude nějaká navážka, na které to bude stát. Že tam, a právě proto, co tady teď říkal pan inženýr Kaštánek, protože v minulosti ta definice pomocí čtyřech nadzemních podlažích byla nedostatečná, protože nikdo nevěděl, jestli tam bude navážka metr nebo dva navíc, anebo jestli nadzemní podlaží bude mít 3 nebo 3,5 nebo 4 metry, tak proto se tam dala ta maximální hladina, kdy prostě pokud uděláte navážku a budete mít vysoké nadzemní podlaží, tak budete mít jenom 3. Protože se nevejdete do nadmořské výšky. A tohle jsem si myslel, že byl smysl a bylo to jakoby oproti minulosti něco navíc. Že v minulosti to nebylo a bral jsem to jako něco, v čem jsme se posunuli dopředu, ne něco, co vlastně jakoby je špatně. A jestli dneska tady sedíme a řekneme, že oproti situaci před 6 lety jsme se tímto posunuli dopředu a dnes docházíme k tomu, že jsme se posunuli málo dopředu, že to máme ještě doplnit o další parametry, no tak budiš. A já jenom k tomu, co říkal pan doktor Krejčík, já doufám, že ta diskuze by tím mohla pomalu směřovat ke konci, protože ten návrh usnesení je jednoznačný, já si myslím, že teď už na to každý má názor, tak jak tady diskutujeme, že ten názor se nikdo asi nechystá už moc změnit, protože většina věcí padla. Tak názor pana doktora Krejčíka, že bychom měli více z veřejnosti diskutovat o územním plánu, je pro mě věc, která mě těší. Územní plán bude velmi pravděpodobně jeho zadání schvalováno v listopadu na zastupitelstvu. Bude celá řada veřejných projednání. Já se pokusím zajistit nějaký lepší způsob ještě než Novoměstsko, web a Facebook a Městský rozhlas, jak tuto skutečnost zveřejňovat. Zkusíme to ještě nějak intenzivněji zveřejňovat a já doufám, že ta veřejná projednání povedou k tomu, aby veřejnost se skutečně do projednání toho územního plánu zapojila. Protože jakákoliv změna územního plánu znamená, že územní plán je otevřen jako celek. To znamená to, že město navrhuje nějaké dílčí změny, neznamená, že nemohou padat jakékoliv další návrhy. A já to, co říkal například paní inženýr Kaštánek, že nadmořskou výšku maximální doplnit i o to, aby tam byl stanoven například 0. bod, tak já to beru jako krok správným směrem. Bohužel ale si nemyslím, že je to něco, co by řešilo naši současnou situaci s tímto konkrétním bytovým domem. Tak, doktor Sokolíček. Hezké odpoledne, dámy a pánové. Pane doktore, já vám plně rozumím. Já chci na úvod poděkovat za kultivovaný přístup skupiny občanů, kterým se některé věci nelíbí, to za prvé. Budu hlasovat proti návrhu, i když s tím přišla kolegyně, jako řekněme váš mluvčí, za což také děkuji, že ta aktivita vůbec takováhle je, ale řeknu vám proč. Jinak mimochodem, já jsem z Hájkové ulice, kde se také staví poměrně velký objekt, který bezesporu zatíží dopravu už dneska výjezdu ze slepé Hájkové ulice. Nenaplňuje mě to tolik obavou, že bych vystupoval třeba jako vy. Každopádně znovu předesílám, že si vážím takovéhle iniciativy, která navíc je konstruktivní a možná na ten úvod, jak jste to řekl, to je přesně, co vyvolá další debaty. Já nevím, samozřejmě na jakém jednání jste byli ze zástupci města, do toho nechci vstupovat, já budu určitě hlasovat proti tomu, abychom v podstatě jistým způsobem zapochybovali nad rozhodnutím vedoucí odboru stavebního úřadu paní Jamborové. Čili já nemám ty pochybnosti, proto nebudu hlasovat pro, ale spíš proti, protože stojím za vedoucím odboru. Na druhou stranu budu kdykoliv aktivně pomáhat, i když teď to udělala kolegyně, kdyby jakýkoliv následující dopad by měl našim občanům nepříjemný život. A třeba jsem v jedné té skupině do budoucna, protože jsem velmi zvědav, nakolik ta lokalita starého Sportenu bude do budoucna zatížena v rámci dopravy, protože už dnes je složité
z Hájkové vyjet, ale zatím říkám, čekám a jsem připravený, že jakýkoliv zástupce v Novém Městě, ať bude po volbách, jakýkoliv vedení, bude stát na straně vždycky toho občana. Tak, děkuji. V tom nebyl formulován nějaký návrh na nové usnesení, mezi tím to je tak, jak jsme byli předtím domluveni. Ještě se pan kolega, já se omlouvám, pod těma rouškama vždycky je překvapení, kdo zrovna vystupuje, ale pojďte, prosím. Jestli se můžete představit a říct nám nějaký doplněk. Deň, počuť ma? Můžete. Josef Hámorník, jsem takzvaná naplavenina, starou sedlíci by povedali. Takže krátký příběh. Ten jeden z tých pozemkov sme kupovali, keď platila štúdia, kde tá lokalita, ako je tá píla, mala zostať relaxačnou park. Proste zmenila tá štúdia, ten územný plán sa mal zmeniť na, z toho zmiešaného na takto využité. Tak. A potom, neviem, či to bolo minulý rok v septembri, september, 9. mesiac, áno, asi pred rokom, zastupiteľstvo zrušilo túto štúdiu, tým sa účinne vrátilo späť k tomu územnému plánu, pred tým, ako investor predával nám ten pozemok. Toľko k zamysleniu. Ďakujem. No, děkuju, já to teď nemůžu potvrdit ani vyvrátit, přesně jak tam byl, jestli to bylo, když jste ji kupoval, nebo když to byla jenom rezervační smlouva, ale já jsem byl přesvědčen, že když vznikla studie, tak se jejího vzniku účastnili všichni v tu chvíli aktuální vlastníci pozemku, nebo mohli účastnit. Takže mohlo dojít k nějakému nesouladu, teď jako typuju, ale fakt nedělám si nárok na to, že mám pravdu, že to mohlo být tak, že třeba jste měl podepsanou rezervační smlouvu, ale ve skutečnosti jste ještě nebyl vlastníkem. A mezi tím se to změnilo a vy jste teprve potom se stal třeba vlastníkem. Jo? Ale jako skutečně jednu věc chci říct, protože jsem se na to paní inženýrky Jamborové několikrát opakovaně ptal, protože mi na tom záleželo. Zda k projednání té studie, a teď bez ohledu na to, jak můžou být lidi zklamaní, ale zda skutečně byli obesláni a pozváni dostatečně průkazně a jasně všichni aktuální vlastníci podle LV. A paní inženýrka Jamborová mě několikrát odpovídala, že ano. Jo? Takže tam skutečně muselo jít k nějakému takovému nesouladu. Tak, já se zeptám, pane doktore, v tuhle chvíli tak už malinko se blíží ten jednací řád, ale jestli je to rozšiřující k věci a bude to skutečně nová informace, tak prosím. Že my jsme byli jednou přizváni na takové krátké jednání s tím, že bude připravována vlastně ta architektonický návrh územní studii, tak s tím, že vlastně bude připravována. My jsme v tu dobu ještě nebyli vlastníci, měli jsme podepsanou rezervační smlouvu s tím, že jsme pochopili, samozřejmě nesprávně z naší strany pravděpodobně, to byl větší problém, že nebudeme o té studii dále obesláni, aby jsme se k ní mohli vyjádřit. Jo? Je to samozřejmě asi naše občanská neznalost. Moje manželka se opakovaně ptala pana místostarosty, tím na něj neútočím, aby to nebral, myslím si, že nemůže být obeznámen se všemi věcmi, jak to bude vysoké, že nic vysokého tam nebudeme připouštět. Pan místostarosta nám řekl, no já nevím, asi podobně jako Kaštánkům, že budou asi dvě patra někde ve svahu a dva nad svahem. Dobře, říkali jsme si, je to v pořádku, to je únosné, protože to nebude převyšovat vlastně tu výstavbu v té lokalitě. Proto třeba bych tady chtěl říct jako závěr k tomu územnímu plánu. Byli bychom velmi rádi, my všichni, co jsme v té lokalitě a kolem, abyste v tom územním plánu začali zvažovat tu výškovou regulaci tak, aby nepřesahovala ta výšková regulace vlastně tu plánovanou výstavbu. To znamená, ty bytové domy tam být mohou, proti tomu nic nenamítáme, a když budou i menší, ano, tak těch lidí tam bude úměrně tomu, aby vůbec ta parkovací místa šla zajistit a tu koncentraci osob, aby tam, dokonce jsem slyšel od jednoho pána, že se tam chystá nějaká ubytovna, ale to jenom byla taková jeho dedukce, to si nemyslím, jako že by byla. Může být třeba pak do budoucna, že jo, když to bude zahuštěnější oblast, kde bude prostě problém. Ano. Ale rád bych sdělil, že
vlastně my jsme nebyli potom přizváni k tomu urbanistickému návrhu. Samozřejmě pravděpodobně jsme si ho měli číst na úřední desce, což je naše velká chyba. Ale jedna věc další ještě, když jsme při společném územním a stavebním řízení začali dělat větší množství námitek, ty tady nemůžeme až tak rozebírat, tak jsme byli odkázáni na tom, že územní řízení je už skončeno a vlastně, že naše námitky jsou všechny bezdůvodné. My jsme zase k žádnému územnímu řízení nebyli přizváni, protože zrovna náš pozemek leží vlastně, že mezi námi je úzká budoucí komunikace. Nebo budoucí komunikace, ano, zdůrazňuji, ta tam žádná není. Takže jsme vlastně v žádném územním řízení nebyli součástí. Proto si i troufám říct, jeden z těch developerů z toho má trošku špatnější svědomí, vlastně, že my jsme nebyli nějak obeznámeni. Pan Kaštánek pravděpodobně někdy něco podepsal, protože si myslel, že tam bude stavět a potom vlastně až zjistil, jak to celé je, může se ještě vyjádřit sám, tak od toho ustoupil. Takže vlastně to bylo v takové tichosti, oni si to upekli, koupili si to v tu dobu, kdy se schválil územní plán a věděli prostě, že jdou už najisto. A jenom poslední už nebudu, protože bych mohl být vykázán, že příliš narušuji jednací řád. Chtěl jsem upozornit na to. Těch 625 metrů, přečtěte si to sami v tom urbanistickém návrhu, já pouze zpochybňuji také to, proč u jiných bytových domů v té lokalitě je uvedeno, kolik budou mít podlaží v tom návrhu. Tady u toho bytového domu to uvedeno není. Troufám si říci, že je to možná i proto, aby si toho vlastně ty občané tak nevšimli. To si troufám říct, jo. Protože když u bytového domu B1 a B3 je 3 nebo 3 až 4 podlaží, tady u tohoto bytového domu v tom návrhu je pouze 625 metrů nad mořem nejvyšší místo, kromě nějakých komínků. To bych chtěl, abyste si tam přečetli a to je právě to velmi nestandardní. Pane doktore, jsme v kritickém bodě. Teď buď to říkáte pravdu, anebo ne. Já jsem přesvědčen, že územní plán v kombinaci s tou územní studií stanoví maximální podlažnost ve výši 4 nadzemní podlaží a zároveň 625 metrů. O tom já jsem tady celou dobu přesvědčován a teď pokud teda vy říkáte pravdu, tak jsem byl uveden v omyl. Paní inženýrko, jak to je? Máte pravdu, podlažnost tady tohoto objektu stanovuje územní plán a územní studie doplňuje a zpřísňuje ty podmínky pro výšku toho objektu. Čili je tam maximální podlažnost 4 nadzemní podlaží. Není pravda, že není stanovena? Podlažnost je stanovena v územním plánu, který Ta studie to zpřesňuje, že ano. To jsou 4 nadzemní podlaží, maximálně však taková to námořská výška. Čili ta podlažnost tam je. Ano. Zatímco u standardního bytového domu na zbytku území Nového města je to 8 nadzemních podlaží, tak v téhle lokalitě nebo na většině území, tak tady je to naopak bylo sníženo na 4. Ano. No, takže to není. Podívejte se sami, nemůžeme to tu probírat, do urbanistického návrhu, do zákresu, který visí na stránkách Nového města pod územním plánováním. A ten urbanistický návrh pouze pro tento dům nevymezuje podlažnost. Samozřejmě má paní inženýrka pravdu v tom, územní plán vymezuje, ale ta urbanistická studie to tam nepíše. Zatímco tam, u těch ostatních domů... Tak to tam příště z toho územního plánu opište, paní inženýrko, aby to tam bylo dvakrát. Jo? Ale úřad územního plánování vychází z obou dvou podkladů, to znamená i z územního plánu, i z územní studie. Dobře, takže není nutné to opisovat, aby to bylo v obou. Děkuju. Pane místostarosto, nebo Helena Šustrová s technickou poznámkou. Pane doktore, já jsem v tomto naprosto nezaujatý člověk, ale chtěla bych vás ujistit, že když jsme narazili tady na tu nadmořskou výšku a tak dál, tak to bylo opravdu z těch důvodů, co říkal pan starosta. Já jsem byla jedna z těch, která měla strach, aby tam nevyrostla vysoká výšková budova. A byla jsem ujistěná tím, že pokud tam dáme nadmořskou výšku s ohledem na výšku pater, tak tím pádem zajistíme to, že tam nebude třeba 10-patrový dům. Takhle si to pamatuju, víc o tom opravdu jako nechci pochybovat, protože touto vzpomínkou jsem se naprosto jistá. A na druhou stranu bych ještě s dovolením řekla, že podpořím váš návrh, s tím problém nemám, byť mám velkou důvěru k paní Jamborové, ale možná právě proto, abychom nějakým způsobem
vyloučili vaše nejistoty a tak dál, nebo já teď mám trošku strach, že jestli nemáte pocit, že jsme udělali něco špatně ve smyslu, že bychom vás chtěli nějak poškodit, tak to bych nerada, abyste tady tenhle ten pocit měl, protože, nebo kdokoliv jiný, protože určitě, když jsme to schvalovali, tak to bylo právě se záměrem toho, aby tam nevyrostl 8-patrový, 10-patrový dům. My nejsme úplně odpovědní za to, za ty obchodní vztahy mezi těma lidma, ale je to tak, jak říká paní magistra Šustová. Já bych teď jenom přerušil a poprosil bych, protože několikrát byl zmíněn pan místostarosta, tak by bylo možná dobré, aby se k tomu taky vyjádřil. Pořád mluvím já. Dobré odpoledne, děkuji za slovo. Jak pan starosta zmínil, moje jméno tady zaznělo asi dvakrát. Já bych tady možná oživil paměť všech vlastníků, kteří mají parcely v této lokalitě. 22. listopadu 2017 proběhl výrobní výbor k rozpracovanému návrhu územní studie. Na tomhle jednání byl pan doktor Krejčík, byl tam pan inženýr Kaštánek, já jsem možná, jestli pan Hámorník byl ten, který mluvil u mikrofonu, tak tam byli rovněž. A názor pana Kaštánka, nebo to, že jsem mu řekl, že tam budou nízkopodlažní, nebo nějaký bungalovy, nebo to prostě to bych neřekl ani, kdybych byl, já nevím, prostě v tom svahu, abych řekl, že tam budou nízkopodlažní domečky, jako jsou u Maršovic, to si nedokážu vůbec říct, že bych mohl vyslovit. Na tomhletom výrobním výboru byly nějaké připomínky, a byli tam samozřejmě i ti budoucí investoři bytových domů. A oni vznesli, já možná ještě doplním, když se tahleta studie připravovala, tak v podstatě někteří už vlastnili pozemky, nebo měli smlouvy o budoucích. A my jsme se jim snažili maximálně vyjít vstříc, aby ten svůj záměr, který měli, jednalo se o bungalovy, jednalo se o řadovou výstavbu, aby jsme je prostě uspokojili, aby mohli ten svůj záměr zrealizovat. To si myslím, že mě můžete potvrdit, nebo mohli byste potvrdit. Připomínka budoucích investorů. Upozornili na skutečnost, že jejich investičním záměrem je výstavba dvou bytových domů, nikoli jednoho, jak je v předloženém návrhu studie, bude akceptováno, bude vymezena pouze plocha bez specifikace počtu bytových domů. Čili tam už na tomto výboru zaznělo, že budoucí investoři chtějí stavět bytové domy. Jestli jste tam, já předpokládám, že tenhle zápis jste obdrželi. Pak se podívám na připomínku pana inženýra Kaštánka. Ten upozornil na skutečnost, že pozemky v lokalitě jsou svažité a je nutné řešit problémy s dešťovou vodou. Vymezené koridory, tady není, že by se akceptovalo, ale samozřejmě ta studie s tím měla počítat. Pan Hámorník jako stavebník rodinného domu na stavebním pozemku vpravo od linie řadových domů sdělil, že hodlá pozemek využít pro stavbu izolovaného rodinného domu, nikoli v řadového rodinného domu, jak je v předloženém návrhu, bude akceptováno. Pan doktor Krejčík sdělil, že jeho záměrem je jemu slíbený pozemek rozdělit na dva menší pro stavbu dvou rodinných domů. Bude akceptováno. Já si myslím, že já víc k tomu nemusím říkat. My jsme se vás dotazovali, možná to nebylo zaznamenáno, jak bude ten, že nebudeme připouštět vysoký bytový. Vaše manželka mě oslovila, ano? Jak vysoký bytový dům tam vznikne. Já jsem jí opravdu řekl, já nevím. Ano, domluvil jsem jí schůzku s inženýrkou Novákovou, ať se zajde na stavební úřad podívat, že je tam projekt, to si myslím, že mě taky nikdo nemůže zapřít. Tehdy žádný projekt ještě nebyl. No. Ještě vlastníci nebyli. Čili já jsem ani nemohl vidět, jak bude vysoký. Právě. Dobře. Tak, ještě pan inženýr Kaštánek, nějakou rozšiřující informaci. Já už jenom věcnou, kdo bude mít čas, tak si zajďte se podívat na místo. Za učiliště jeďte přes přejezd, k zahradnictví jeďte za to učiliště. Je tam slušná navážka vytvořená.
Kvůli této navážce, jak pan místostarosta četl, nelze odvést vodu. Já jsem se byl na to ptat na vodoprávním úřadě, tam mě paní, nevím, kdo, paní Švestková, a nejsou si jistý, mě řekla, že musím počítat, že prostě ta voda z toho půl hektaru, kterou vysvahoval investor té lokality ke mně, že musím počítat, že se přeze mě ještě párkrát prožene, říkám fajn, dám tam kostky, pustím to kempece, řešit to nebudu, protože na to už nemám nervy, nebo nějaký panely tam dám, prostě udělám tam koryto, nechám to test vrchem, chtěl jsem tam stavět, prostě měl jsem nějaké problémy, ale přenesl jsem se přes to, ale říkám, zajděte se tam podívat, jaká tam je navážka, na mé jako zahradě stojí strom, ten strom má 14 metrů. Můžete si udělat představu, jak veliká ta bytovka bude, jenom pro orientaci, jo? A to je asi nejspíš všechno. Děkuju. Já samozřejmě taky nejsem vždycky nadšen tím, jak se naplňují sliby jednotlivých investorů a tím, jak probíhají jednání. To je věc prostě, k tomu se svým přístupem vyjadřujeme my všichni, kteří tady dnes jsme, i ti, kteří tady dnes nejsme. Tak, já k tomu jenom řeknu jednu věc. Hodně toho padlo, já jsem přesvědčen o tom, že ty informace jsou dostatečné. Já se v tuhle chvíli potřebuji zeptat paní inženýrky Komínkové, zda chce hlasovat o tom původním návrhu, anebo zda souhlasí s tou změnou formulace, tak jak jsem se ji pokusil připravit s panem tajemníkem. Já si myslím, že bychom mohli provést tu změnu té formulace, protože pokud doporučíme u odboru zemního plánování nějakou změnu, tak je to stejně jenom doporučující a nikam se nepohneme. Uložit jim to nějakým způsobem úplně přesně nemůžeme, takže já bych souhlasila s tou formulací, jak jste ji navrhoval, pane starosto. Tak. Zejména proto, že paní inženýrka Jamborová musí rozhodovat výhradně dle zákona a je přesvědčená, že tak činí. Čili ona mě několikrát ujistila, že ona nemůže přehodnotit, protože by ti musela popřít svůj právní a odborný názor, nebo paní inženýrka Jamborová, pardon, nebo její zaměstnanci, její podřízení zaměstnanci stavebního úřadu. Tak. Čili my, pokud budeme hlasovat pro navržené usnesení, tak tím zajistíme, že já ještě dnes jménem města podám odvolání proti rozhodnutí stavebního úřadu v Novém Městě na Moravě prostřednictvím paní inženýrky Jamborové ke krajskému úřadu, zjednodušeně řečeno. Pokud by toto usnesení neprošlo, tak já toto odvolání za město nepodám. A pro vás, co tady jste jako občané, nezoufejte, to neznamená, že ho v zákonné lhůtě nemůžete podat i vy, jenom prosím, nemůžu za každého hlídat tu zákonnou lhůtu, ta je počítána ode dne doručení, takže já ji neznám. Znám ji za město a proto říkám, že ji podám ještě dnes. Tak, takže rozumíme tomu, o čem budeme hlasovat. Proto prosím o návrh na usnesení. Zastupitelstva města Nového Města na Moravě na základě důvodů uvedených v inženýrkou Komínkovou předkládaném materiálu ukládá starostovi města, aby za město Nové Město na Moravě jako účastníka řízení podal odvolání proti rozhodnutí o schválení stavebního záměru na stavbu bytového domu o 36 bytových jednotkách, číslo jednací, prosím, které si přečtete, vydané městským úřadem Nové Město na Moravě, odborem stavebním a životního prostředí dne 10.8.2020. Usnesení je to jednoznačné, pokud mu všichni rozumíme, já vás prosím o hlasování. Pro tento návrh bylo 7 členů zastupitelstva, proti tomuto návrhu byli 4 členové zastupitelstva, zdrželo se 7. Návrh, na kterém jsme se dohodli s paní inženýrkou Komínkovou, nebyl přijat. A já vám děkuji za diskuzi a upozorňuji skupinu občanů, kteří se domáhají tímto uznání svého názoru, že to tím pro ně nekončí a upozorňuje na to, že ve lhůtě ten krok, který tady byl navržen pro zastupitelstvo, mohou učinit i oni. A tím se domáhat svého práva v odvolacím řízení. Děkuji za diskuzi a přecházíme k bodu číslo 2
a tímto bodem je činnost Rady Nového Města na Moravě od 29.6. do 31.8.2020. Tak, k činnosti Rady. Chci se zeptat, jestli jste se seznámili, zda máte nějaké připomínky, dotazy. Doktor Sokolíček. Tak, ještě jednou hezké odpoledne. Předně možná budu mít dotaz ohledně rady, protože ten materiál, který mě přišel z 31. ze včerejška, tak mě tam chybí druhá stránka věci, ale pak jsem se díval, že vlastně na internetu to bylo. Beru zpět, ale jestli můžu využít tenhle ten čas, protože tady byla omluva. Já se si chci zeptat, proč máme zastupitelstvo v tento termín a ne v pondělí. Proč máme zastupitelstvo v úterý a ne v pondělí? Vyplynulo to nějak z diskuze v červnu a byl předpoklad to, že vzhledem k tomu, že je poslední den prázdnin včera, takže bude nižší účast zastupitelů. To byla podle mě ta základní úvaha, žádný jiný důvod k tomu není. Já možná, protože jsem do budoucna, já přiznám se, jsem si všiml, že jste byl včera v televizi, pane starosto, a že jste byl včera na radě online. Já vzhledem k tomu, pokud se budou přehazovat termíny, a obecně možná i to je důvod třeba, že tady někdo chybí, aby se tak zdatné digitální město, jako je Nové Město na Moravě, velmi vážně zabývalo tím, aby jsme dali možnost zastupitelům se účastnit zastupitelstva online, tak jak jste se účastnil, pane starosto, včera v Rady. 100% tak, a to možná teď souvisí s tím, že jsem si vzal hlas v rámci materiálu z Rady, i když jsem se tam zeptal, proč ten termín byl změněn. Děkuji. Ale to, že byl to, že je termín 1. září, nesouvisí s tím, že já jsem včera byl jinde. Kdybych měl zastupitelstvo, tak jsem byl v televizi dneska. Ale ten důvod, proč je zastupitelstvo, je ten to, co říkám. A samozřejmě, že o tom, kdy bude zastupitelstvo, jsme se dohodli někdy na začátku června na posledním zastupitelstvu. Zastupitelé to akceptovali, čili jakoby určitě jsem ten termín sděloval a ptal jsem se zastupitelů v tom červnu. Jo. A já teď nevím, ale k tomu technickému problému, já jsem pro, aby zastupitelé se mohli účastnit online, ale nejsem si jistý, že to umožňuje zákon o obcích, zeptám se pana tajemníka, pokud ano, za mě super. Jo. Ale musí říct pan tajemník, já si fakt nejsem jistý. Jo. Pokud ano, tak já jsem všema 10 pro. Tak dámy a pánové, je naivní si myslet, že zastupitelé tady se nesejdou a bude zastupitelstvo online a všichni budou online. Samozřejmě na radu města díky covidu jsme vyzkoušeli, že online řešení existuje, je průchozí, není úplně komfortní a nedá se úplně využívat v nějakém masovém měřítku. To znamená, že do budoucna asi se dá uvažovat o nějakých individuálních přístupech a o zdůvodněných žádostech, kdy i na zastupitelstvu by to takto šlo, ale standardně prostě zastupitelstvo není možné dělat tak, že se zde nesejde na poloviční většina, že prostě budou zastupitelé online všichni. Takže na radě jsme to úspěšně vyzkoušeli, pokud takový požadavek mimořádně vznikne na zastupitelstvu, tak samozřejmě se s ním budeme podobně prát jako u rady města. Pak je další varianta a já teď jako takový mezikrok třeba. Jo. V zásadě my stejně nehlasujeme ve většině případů v zastupitelstvu 12-11. Mně upřímně řečeno tady častěji chybí některé názory, než abychom se dopočítávali hlasů. Jo. Tak je otázka na zvážení, zda by třeba nebylo dostatečné pro zastupitelstvo, kdyby se mohl účastnit bez hlasu člen zastupitelstva, aby mohl vyjádřit názor online, prostě na dálku, a nemohl by hlasovat. Jo. I to je otázka, prostě, kdy si umím představit, že ať už je to ti lidi, kteří prostě pracují daleko, tak jakože by to byl třeba nějaký mezikrok mezi tím, jo, třeba se to nějak vyvine technicky. Já si ale neumím představit, aspoň podle mých zkušeností s videokonferencemi, tak si neumím představit, většina jich padá ve chvíli, kdy se přihlásí více jak 7 lidí prostě někde z dálky. Jo. Jo, a já úplně si neumím představit, jak by zněl ten předpis, že prostě online se může účastnit zastupitelstva až 5 zastupitelů, 6 už ne, jo, nebo něco podobného. Čili já bych viděl, jako podle mě ten problém je dneska víc asi technický, než jaký jiný. Jo. Ale třeba tohle jako mezikrok, protože já nevím, tak jestli mi pan doktor Sokolíček řekne,
hold, neudělal jsem si čas, nemůžu hlasovat, ale svoje si k tomu říct chci, tak budu přítomen jako v úzovkách host, protože nemůžu přijet. Helena Šustrová, prosím. Já jsem chtěla jenom připomenout, že já jsem právě asi díky vedení radnice a díky panu Greplovi byla takhle připojená online. Není to žádná legrace, řeknu vám, že to je docela hodně velká zátěž z hlediska i psychického a vůbec dávat pozor, co a jak, a technického, ale asi svým způsobem možná by to šlo, ale každopádně chci poděkovat za to, že mi to tehdy v červnu umožnili. Tak ono to bylo v nouzovém stavu, takže to bylo trošku jiný. Ale ještě doktor Sokolíček. Nechci tím vůbec zdržovat dneska. Samozřejmě ve školství pracujete s platformou, ve kterém dneska i ten business svět pracuje a účast 20-30 lidí jsem zažil osobně, kdy to je velmi funkční v Teamsech, takže to je výhledově, já si myslím, že jestli uvažujeme v řadě věcích na rok až pět dopředu, tak si myslím, že s výhledem minimálně pro příští garnituru bychom měli už teď začít svým způsobem hledat té možnosti, jak se na dálku připojovat, i nejenom díky tomu, že budeme pracovně v Praze, ale i budeme muset sedět ze zavázanou rouškou nebo bez roušky doma. Děkuji. Ale pojďme k tématu. Dobře, děkuji. Je to dobrý námět pro pana Grepla, který sedí tamhle vzadu, na to, aby zvážil. Poprosím ho jenom jako obvykle, tak jak ve filmu Apollo 13, samozřejmě, aby bez nároku na rozpočet přišel s optimálním řešením. Tak, děkuju. Máme další věc k činnosti rady města. Já samozřejmě, ta poslední rada města, tak jak probíhala včera, tak ta má svoje body, takže ty jsme zařadili, takže tam bych poprosil tu věc k horským kolům a podobně, že ji projednáme v těch bodech, asi není účelné ji probírat dvakrát. Jo? Takže tolik k tomu. Čili pokud není další připomínka k činnosti rady, já poprosím o návrh na usnesení. Nemáme připomínky a pokud mu rozumíme, prosím o hlasování. Pro bylo 18 členů zastupitelstva města, děkuji, návrh byl přijat. Ještě tady samozřejmě upozorňuji už u minulého hlasování, že se dostavil Tomáš Krejčín. Vítám ho tady. Tak. Rozpočtové opatření města na rok 2020. Přichází Tomáš Vlček jinými dveřmi než minulé. Tomáši, prosím, velmi stručně a jenom to, co je podstatné, jo? Bez formalit. Dobré odpoledne. V rozpočtovém opatření jsou navrhnuty pouze tři změny. Jedná se o navýšení daňových příjmů a zároveň i výdajů o částku 21 milionů, což je daň za obce, kterou město platí samo sobě. Takže je to de facto formalita. Na odvětví doprava snižujeme částku a převádíme do investic 3 miliony 700. Je to návratná finanční výpomoc mikroregionu, která už byla schválena, ale vzhledem k tomu, že je na investiční akci, tak musíme přesunout výdaj do investic z provozu. A poslední věc, 520 tisíc schválená dotace na SFK Vrchovina zastupitelstvu před prázdninama. Toto je pouze rozpočtové opatření dle z přijatého usnesení. Děkuji Tomášovi. Ilona Komínková se hlásí, předpokládám, jako předsedkyně finančního výboru. No, chci jenom říct, že finanční výbor projednal a téměř bez otázek a bez připomínek doporučuje zastupitelstvu města ke schválení. Děkuji. Ptám se, jestli někdo přesto má dotaz doplňující. Nevidím. Prosím o návrh na usnesení. Prosím, abychom se seznámili s tímto návrhem na usnesení a hlasovali o něm. Prosím, teď. Tak. Pro bylo 17, zdržel se 1, návrh byl přijat, děkuji. A máme bod číslo 4. A tím je žádost novoměstských služeb o poskytnutí neinvestiční dotace na úhradu pachtovného v souvislosti s COVID-19. Pachtovné, městské lázně, zastavený provoz, odpuštění, v zásadě já v tom nevidím zásadní problém, protože je to spíš účetní operace, ale prosím, Tomáš. Tak město deklarovalo už v rámci jara, že uhradí
svým nájemcům nebo promine svým nájemcům pachtovné ve výši nebo nájemné ve výši 100% podle toho, jaká smlouva je uzavřena. U novoměstských služeb jsme tady s tím pozdrželi, protože oni žádali o dotaci na úhradu v rámci dotačních programů anti-covid, ale vzhledem k tomu, že pronajímatel a nájemce, tedy město a novoměstské služby, jsou propojené osoby, tak ta žádost o dotaci nebyla ze strany ministerstva schválena. Dotaci neobdrželi a proto město řeší zbytek toho neprominutého pachtovného touto formou. Děkuji, Tomáši, já si myslím, že ta věc je jasná. Já jenom poprosím paní ředitelko, případně paní vedoucí učitelky, já na vás vidím, že v těch rouškách se necítíte úplně komfortně. A v zásadě já bych byl rád, kdybyste tady vydrželi, ale není úplně nezbytné, abyste po celou dobu byli v místnosti. Takže pokud by vás třeba paní Lukášová nebo někdo ze sekretářů doprovodil, můžete si sednout u mě a my bychom vás zavolali, až bude potřeba k mateřské školce. Dáte si kafe nebo vodu a na rozdíl od těch, kteří tady být musí, tak vy byste tady nemuseli být. Jo? Je to taková nabídka, protože vidím, že už trošku umdléváte. Tak jako my sice umdléváme taky, ale u vás to není nezbytné, takže vám jakoby toto nabízím. A ve chvíli, kdy, pokud vás to samozřejmě nebaví, ta naše diskuze, a tak bychom vás zavolali, až budeme v diskuzi na konci probírat školku, ono to přece jenom ještě chvilku bude trvat. Jo? Takže jenom vám tohle nabízím, abyste si víš, jak odpočali někde jinde. Tak, a tímto zároveň apeluji znovu na rychlost diskuze, protože by nám mohli potom začít omdlévat i zastupitelé. Tak, Ilona Komínková, prosím. Finanční výbor rovněž tento bod projednal a měl jeden dotaz panu řediteli, ale asi ho tady nevidím. Už jde. Pane řediteli, tady. Teď to pan starosta řekl. Za mě, Romane, proč? Jo. V zásadě jsou za dveřma a tam mají lepší vzduch, jako... Tak se běž podívat ven. Takže finanční výbor potom, co analyzoval, jak by se dalo pracovat intenzivně na novoměstských službách v době covidu, doporučil zastupitelstvu města ke schválení tento bod, ale chtěl se zároveň zeptat pana ředitele, jak je připraven v případě na další krizi, jestli přemýšlel, co budou zaměstnanci v době této krize dělat a jestli má nějaký takový krizový plán o zajištění chodu služeb a vlastně o tom, jak vylepšit hospodaření v případě nějakého dalšího nástupu. Ano, děkuji za otázku. On malinký problém je v tom, že my, když vymyslíme a dáme zaměstnancům náhradní práci, což jsme i v té první fázi měli, že jsme je posílali do lesa i na pomoc technickým službám do městských lesů, tak my pak přijdeme o tu možnost mít vlastně na ně dotaci z programu COVID. Takže my sice děláme jinou práci, za kterou ale neutržíme takovou tržbu, jako kdyby byli v práci, a v podstatě, když to shrnu, tak je výhodnější, aby jsme na ně čerpali dotaci z covidu, než aby měli nějaký malý výnos z práce třeba v tom lese. A co se týče teď provozu, tak přistoupili jsme k tomu, že najeli jsme ještě na větší podíl vlastně pracovníků na dohody o provedení práce. Takže když se nám uvolnilo nějaké místo, nenabírali jsme nové zaměstnance, ale řešíme to víc s těmito dohodáři, protože tam samozřejmě pro nás s nimi nejsou žádné náklady, když se omezí provoz. Snažíme se i směnovat v tom, že už ty pracovníci normálně standardně bývají dva dole, dva na tom patře nahoře, takže že to střídáme ve třech pracovnících. A teď tím, že pro město zajišťujeme i provoz sportovní haly, tak vlastně se tam převedl náš pracovník, pokrýváme to vlastně i úklidovým pracovníkem a také vlastně využíváme jakoby víc tu lidskou sílu z bazénu přímo jenom na tom bazénu, takže tím jsme rozprostřeli víc ty pracovníky.
A teď doufáme, že už teda nepřijde takové omezení, aby jsme byli úplně zavření, že maximálně přijde nějaké omezení počtu třeba návštěvníků, na to jsme připraveni. A musím zaklepat, že ta návštěvnost po otevření lázní byla naštěstí velmi dobrá a to léto jsme měli jako dobré. No. A uvidíme, jak se vyvine teď podzim. Dobře, děkuju. Tak. Já ještě, jestli můžu doplnit, tak jsme soutěžili pojištění, které bude od 1. ledna nově platit a nechávali jsme tam připojistit městské lázně pro případ, že budou muset zavřít, takže dostanou plnění, nějaké pojistné plnění, je to částka je odvozená podle jejich běžných tržeb, takže. Dobře, děkuju. Tak, dotazy, připomínky nevidím, prosím o návrh na usnesení. Takže prosím, abyste se seznámili, COVID nájemný lázně, prosím o hlasování. Pro bylo všech 18, návrh byl přijat, děkuji. Bod číslo 5, dar uměleckých děl Horácké galerii, soupis děl máte v příloze, jsou to díla, která dnes jsou uskladněna v depozitu. Městského úřadu hlásí se doktor Sokolíček. Děkuji za slovo. Příloha. Popravdě řečeno, mě zajímá, vzhledem k tomu, že jsem se podíval do přílohy, na kterou se budu odvolávat, kdo dělal ten posudek, kolik nás ten posudek stál? Možná, jestli v této chvíli mě na to někdo kompetentní může odpovědět. Asi tajemník, bych řekl? Já určitě ne. Jméno autora vám neřeknu, mám pocit, že to byl někdo tady z kraje Vysočina, Zavíčku a Brodu a cena byla někde řádově kolem 5 do 10 000. Dobře. Řádově v těchto číslech a jméno se omlouvám, ale... Dobře, já nechci spochybňovat hodnotu toho, na druhou stranu jsou tam dvě, nebo jeden velký renonc, vy tam máte v posudku u Karla Němce podle mého grafiku od pana Šepka, což vůbec teda tím pádem nemá takovýto materiál jít do materiálu. Jak se podívejte do přílohy 5, znalecký posudek, tak číslo 13 Karel Němec a pod tím je obrázek podle mého Jiřího Šepka. A můj osobní komentář k tomu, kdo ten posudek dělal, tak to je víceméně také na dálku. Samozřejmě, když se nechci dotknout výtvarníka pana Blažka z Křídel, kde občané z Křídla by mě mohli teď spílat, ale každopádně myslím si, že by se to hodilo spíš do... Ne, nebudu říkat. Každopádně odhad u jednoho obrazu 55 tisíc socialistický realismus je opravdu nadstřelené, čili za mě mám k tomu velké pochybnosti. A především nemůžu hlasovat o něčem, co má opravdu vypovídací hodnotu špatnou, protože tam je záměna úplně autora a v tom výpisu těch znaleckých posudků. Na druhou stranu, prosím, dovolte mi pár minut. Vzal jsem si Novoměstsko u nás knihkupectví, vzhledem k tomu, že mě zajímalo v oblasti kultury, a teď se bavíme o Horácké galerii a kultuře. Vzhledem k tomu, že jsme tady strávili hodinu čas povídáním kolem výstavby, tak si dovolím pár minut z vašeho času ukrojit, sám budu muset odběhnout před čestou někam, takže to nebude dlouhé. Ale dovolím si to jako aktér jisté události, která se podle mě měla dostat v září do oblasti, na stránky Novoměstska v sekci kultura. Pokud nevíte, o čem mluvím, tak to byla volba, nepodařená volba ředitele Holácké galerie. Když jsem se podíval na YouTube, na tiskovku vašeho, a teď myslím, vážení kolegové z ČSSD, vašeho hejtmana z tiskovky, kde dotazy redaktorů byly, a teď zase musím zapomenout na neslušné výrazy, jakým způsobem tento pan váš hejtman odpálkoval hrubým způsobem dotazy na ty věci, tak mě to zvedlo ze židle. O trošku víc, než jsem zvednutý z té židle, byl jako aktér té celé šarády. A tak mi dovolte jenom v mezích toho, co mohu sdělit, protože jako aktér jsem byl vázaným a respektuji tajemstvím toho, abych nevynášel věci, které na tajné volbě
nebo ne, na tajné výběru komise odborné probíhaly a já jsem to byl moje maličkost účasten. A dám to stranou, i když jsem si, protože mě velmi leží na srdce kultura Horanská galerie, tak jsem si kvůli tomu vzal dovolenou. Někteří to měli placení, já jsem si vzal dovolenou, na vlastní náklady jsem tam jel. A i kdybychom dali stranou můj názor té doporučující komise do rady kraje a já jsem tam nebyl, tak jsem měl jednoznačně pocit i podle těch hlasů, že odborná komise, bez mé maličkosti, protože dávám se stranu, aby to nebylo zaujaté, jednoznačně doporučila radě kraje jednoho kandidáta. Samozřejmě člověk může mít na to různé názory, na druhou stranu jsem i z vlastních momentů toho nabyl dojmu, že lidé v radě, kteří se toho neúčastňují, tak respektují a dokážou obzvlášť, když je to silným hlasem odborníků, kteří tam dokonce kraj se nominuje, to respektují. No, závěr byl úplně jiný, to mě zvedlo ze židle, protože jsem poznal, že v podstatě neexistují věci nějaké většinové volby demokratické a že do toho prostě, jak my říkáme v Praze, někdo do toho hodil vidle. A to mě velmi mrzí. Minimálně mě mrzí, když dneska otevřu Novoměstsko, že nikdo o tom, a jestli už máme redakční radu, tak teda se omlouvám, pokud ne, tak redakční rado Novoměstska. Proč se takováto věc o stavu věcí, ne ty detaily, protože já jsem toho byl přímý účastník a nechci, aby se lidé kvůli tomu zlobili, tak jako se zlobím doposud já. A je to především na popud toho, jakým způsobem vystupoval na tiskové konferenci k radě váš pan hejtman ze strany nezávislý za stranu ČSSD. Jak je možné, že se o tom Novoměstčan, čtenář Novoměstka nedozví vůbec nic. Příští článek by se mohl jmenovat Zametáme pod koberec a budu rád, když se tam jisté informace, které samozřejmě s ohledem na celou řadu neveřejných věcí, které se nedají sdělovat, by se přesto stály za to vůči té instituci, ne vůči kandidátům, vůči té instituci, která patří nám všem, za jednu z nejdůležitějších v Novém městě na Moravě by stálo za to hodno, aby tam bylo. Protože se obávám, jestli bych si dneska nevzal slovo, tak se o tom prostě nedovíte, vážení novoměšťané. A to je tak asi všechno. Já si to budu dost pamatovat, tuhle celou anabázi. A doufám jenom, i když to teď sem nepatří, že velmi brzy volby rozdají karty totiž jinak. Protože jestli se takto rozhoduje na kraji o těchto věcech, tak potěš pánbu. Nemám z toho vůbec radost a budu rád, když se krajské vedení změní. A můžete mě za to, který se to týká, i zažalovat. Děkuji za pozornost. Omluvte mě, pokud budete vést debatu a já před šestou odběhnu, velmi rychle se vrátím, protože mám jistou schůzku. Jo, já v zásadě souhlasím, protože jsem taky pozoroval tuhle věc, tak v zásadě souhlasím s tím, co říká doktor Sokolíček, doplnil bych, nebo upřesnil bych tu informaci o to, že ta komise doporučila dva uchazeče, přičemž stanovila pořadí první a druhý ze všech uchazečů, kteří se účastnili, čili byly doporučeni dva s tím, že jeden byl doporučen jako vhodnější a druhý jako ten druhý nejvhodnější uchazeč. Rada kraje, jak jsem zjistil, tiskové konference nerozhodla ani o jednom, což pro mě je taky věc, která je nepochopitelná, protože za mě, když už si ty komise zřizují, tak rada by měla vždycky toho prvního jmenovat, my to tady tak vždycky děláme, možná ještě nějaké výjimky v minulosti. Ale určitě těch posledních 10 let to takhle tady bývá. A jenom doplním to, co říkal doktor Sokolíček, samozřejmě pan hejtman Běhounek tak, jak o tom informoval, já bych si taky představoval lepší informovanost. Škoda, že možnosti to o tom informovat lépe nevyužila rezortní radní vaše paní Fischerová, která ve chvíli, kdyby byla nespokojená, jak s tím informuje pan hejtman, tak je to taky plnohodnotný člen rady a mohla tu informaci předat lépe, kvalitněji a slušněji. A této možnosti, kterou měla bezesporu, nevyužila, důvody nehodnotím a protože jsem člověk mírný a klidný, tak mě to z míry nevyvádí. Takže tolik, ale jinak souhlasím s doktorem Sokolíčkem, že ve chvíli, kdy jsou doporučeni dva kandidáti, já jsem přesvědčen, že tu práci by oba zvládli, tak
nebylo nic jednoduššího pro radu, než aby hlasovala tak dlouho, až najde většinu pro to, aby jednoho z nich jmenovala. Tečka. Jo, je to odpovědnost paní Fischerové, pana Běhounka, prostě z ODS, ze sociální demokracie, těchto všech lidí. Náměstků z ANO, jo, ta koalice je docela široká a tu většinu hledat měli. Tak, děkuju. Nicméně není to úplně k tomu bodu, teda, jo, ale Dan Cokolíček ještě, prosím. Není to k tomu bodu. Každopádně, aby to tu nezapadlo, mě opravdu to druhé zvednutí ze židle bylo to, že jsem na stránkách Novinska vůbec nic nenašel. A to mě opravdu... Já bych to přičítal tomu, že možná, já nevím, jestli to bylo rozhodnuto před 15. srpnem. To hlasování rady, jestli to bylo před 15. srpnem, kdy je uzávěrka Novoměstská. No, já mám za to, že ano. A každopádně no. Můžeme se zpětně podívat. Druhá věc je, asi, jestli to redaktor věděl. Jo? Já teda musím upřímně říct, že já jsem do těchto věcí moc taky jako nechtěl vstupovat. No. Dobře, děkuji. Jo, ale můžeme to zjistit. Jako těch, a takhle, jestli bude téma Novoměstsko, tak bych se nechal na diskuzi. Těch připomínek může být víc. Ještě Jiří Maďara se hlásí. No, já jsem chtěl k tomu Novoměstsku, já jsem dával 12. května schválený článek k výročí Vincence Makovského, který měl 6. června výročí. Bylo mi slíbeno, že to tam bude, nebylo to tam, vyšlo to až o měsíc později a na moji stížnost by bylo odpovězeno, že bylo postupováno správně. Neviděl jsem důvod, proč to nemohlo být v červnu. To je výhrada k té radě Novoměstska. A omlouvám se, já jsem tu YouTube neviděl a ani nevím, kdo byl v komisi a jak se tam dostal. To já nevím. My jsme to tady na zastupitelstvu neprojednávali, takže nevím, kdo byl v komisi jak, takže se omlouvám. Přihlásil jsem se... Pan doktor Sokolíček. Ano, děkuji. Já teď, protože nerad mluvím o lidech, kteří tu nejsou. Každopádně pan redaktor by tu možná, Benony, kdyby byl, bylo by to lepší. Já jsem podával článek do Novoměstska o člověku, doktoru Ivanu Sekaninovi, kdo známe politické zaměření, tak nemusím říkat, že i přesto si toho člověka zajisté v jeho životní věci vážím, a nejenom proto, že se narodil v domě na náměstí, který jsem koupil. Neobjevilo se to tam, protože si tento, řekněme, člověk zasloužil, protože byly kulaté výročí jeho bohužel tragického zavraždění v koncentračním táboře. Zatím se to neobjevilo, třeba to ještě letos bude, ale to je jenom na dokreslení, že jste teď mě připomenul věc, kterou může být i další výtka na práci lidí, kteří teda Novoměstsko připravují. A teď už se omlouvám, odbíhám a brzy se vrátím. Já možná bych dal slovo ještě panu tajemníkovi, který má připomínku. Dámy a pánové, mě se podařilo najít ten posudek, tak zpracovávala ho magistra Nováková v roce 2017. My jsme ho využívali průběžně, tak jak se po částech prodávali obrazy v minulosti, tak je to z tohoto roku. To, že tam je chyba, může být, nicméně teď z toho posudku bereme pouze některou část a tu se snažíme darovat Horácké galerii, takže tak to upřesním. Nevidím nikoho dalšího přihlášeného, takže pane tajemníku, můžeme hlasovat komplexně o tomhleto materiálu, tak jak byl předložen? Byť pan doktor Sokolíček předkládá, že tam je... Samozřejmě, protože ta příloha číslo 1, to je výpis z majetkové evidence, tam je to správně. To, že v posudku je chyba, kde zpracovatel posudku nám zařadil jedno dílo k jinému autorovi, prostě ano, to se mohlo stát. My máme lepší majetkovou evidenci než znalce, ale to je dobrá zpráva. O nás, ne o znalci. Takhle já nevím, je to překážka podle pana Tenka k tomu, aby jsme mohli hlasovat, protože jako jedna věc je věcně, co si myslím o tom samotném aktu, a druhá věc je, že tam pan znalec něco přehodil, já teď nevím, jo, prostě jestli je to zásadní, není to zásadní problém. Z hlediska úřadu teď myslím, ne z hlediska jednotlivých zastupitelů. Tak, takže hlasovat můžeme, já prosím o, pokud není další připomínka, o návrh na usnesení a prosím o hlasování. Já než bude odhlasováno, diskuzi, Veronika tady je, diskuzi si slyšela. Jo, děkuju. Pro bylo 15, proti nikdo, zdrželi se 3. Zda diskuzi slyšela, se jí ptám nikoliv jako ředitelky NKZ, ale jako členky redakční rady tříčlené. Jo, tak jenom aby bylo zřejmé. Takže to nějak proberte tady ty zpoždění a ta důležitá
jako důležitý, já jako rozumím, to, jestli můžu teda mezi body. Jedna věc jsou důležitá výročí, to je to, o čem mluvil pan ředitel Maděra, a druhá věc je události, které přímo souvisí s Novým Městem a přitom se nedějí na radnici nebo v našich organizacích. Jo, když vyhoří gymnázium, mění se ředitel Horácké galerie, tak jako, i když se to netýká přímo našich organizací, tak je to podstatné. Jo? Takže děkuju. Bod číslo 6, označení ulic názvem. Tak, možná jednu drobnou věc, ta příloha se mění. Omlouvám se za to, že se mění na poslední chvíli. Mění se z důvodu připomínky jednoho z občanů, který nás upozornil na to, že jejich domy, které dlouhodobě tam jsou sice plánovány k zokruhování na Broškáči, nicméně v současné době zokruhováno není. Technicky je novostavba ulice, kterou máme pojmenovat, řešena tak, že končí jako slepá obrubníkem s obratištěm. A pokud bychom tam dnes přiřadili ty jejich domy, tak budou přiřazeni k ulici, na kterou se technicky nedá dojet. Když se podíváte na plánek, tak je to z něj patrné. Zatímco přiřazovat se původně měla celý ten oblouk, jakoby, tak teď ta poslední větev, která není nově vybudovaná, ale je spojená s ulicí Polní lesní cestou, jestli to můžete ukázat. Tak. Takže já jenom upozorňuji, abyste viděli. Původní návrh počítal s tím, že je to až posuď všechno. Oni nás upozornili, že tady to není propojeno a proto by nebylo účelné, aby lidi si mysleli, že po téhle ulici tam dojedou, protože to není pravda. K těmto domům je skutečně přístup pouze z ulice Polní. Touto novostavbou se na tom nic nemění, proto by toto v současné době zůstávalo na ulici Polní a o případném přičlenění k této ulici bychom uvažovali až po té, co bude zokruhováno. A to je tak vlastně všechno. Takže za to se omlouvám, tohle je věc, která samozřejmě byla možná, nezohlednil ten původní návrh dostatečně názor těch občanů v té lokalitě a faktický stav věci, průjezdnosti té ulice je účelnější udělat to takto. A pokud nebude mít žádný zastupitel výhradu k té změně, tak bychom hlasovali o názvu pro tuto část té ulice. Jo? Bez těch domů, které nejsou propojeny. Prosím, pan tajemník. Dámy a pánové, já si mohu k tomu usnesení, protože i v radě a v komisi byly rozdílné názory, tak my jsme připraveni případně hlasovat to usnesení pod té části Římská 1, bod 1, kde se řeší Tyršova ulice s tím, že se přizazují objekty sportovní haly a přestavby školy pod sportovní ulici. A jsme připraveni hlasovat tu druhou část ulice Cyrila Musila dle té aktualizované přílohy, která byla před chvílí na obrazovce, s tím, že ten bod 2 máme ještě upravený právě proto, že i ta příloha je upravená. Takže i z tohoto pohledu bych doporučoval hlasovat o těch jednotlivých částech na samostatně. Dobře, děkuji a hlásí se Helena Šustrová. Jenom připomenout, proč byl rozdílný názor komise. Tam vlastně bylo dáno to, jestli si pane starosto vzpomínáte, že ta sportovní ulice nebo že sportovní hala by neměla nést název sportovní ulice. Že ta, umíte to vysvětlit líp, než to umím vysvětlit já, že tam končí ta uliční čára. Tak, já to zkusím ještě jednou. Jo? Takže původní názor byl, a to bylo myslím ze stavebního úřadu, nebo odkud to bylo dáno ten názor, že sportovní hala nemůže být na sportovní ulici, protože tam prostě končí uliční čára. A tím pádem by to tak nemělo být. To byl víceméně podnět, který šel tehdy jakoby na kulturní komisi a to byl ten důvod, proč ona se neřadila k tomu, aby sportovní hala byla na sportovní ulici, jenom abyste tomu snad rozuměli. Pokusila jsem se podruhý s tím možná trošku lépe, jo. Takže problém tam byl víceméně, řekla bych, formální. Ale určitě kulturní komise chtěla, aby se některá z nových ulic jmenovala podle Cyrila Musila z důvodu jeho odkazu, jednoduše řečeno. Ano. Ta úvaha je taková, jestli tato ulice, rozšiřující ulici sportovní, přičemž je tam nějaké omezení průjezdu mezi kolem sportovní haly, jestli je vhodné dále rozšiřovat ulici sportovní, která je vlastně zadem kolem základní školy, potom tam je těch nahoru a prostě takhle se nám tam kroutí, jestli má cenu i dále rozšiřovat o tento úsek. To byl jeden postoj a druhý postoj byl, zda máme nazývat ulicí Cyrila Musila fakticky dvě veřejné budovy, to znamená základní školu, nebo
ještě hřbitov, teda základní školu, hřbitov a sportovní halu. Takže nakonec jsme se přiklonili k tomu, v radě teda až, že je zřejmě lepší, aby ulice Cerova Musa byla jakoby ulice, která má nově vzniklá ulice, na které bude celá řada domů, zatímco pro účely sportovní haly nově vzniklé stačí, protože když to bude ulice sportovní, což má určitý jako význam, že je to vlastně, že ukončuje ten, ta sportovní hala ukončuje ten soubor sportovišť tady v té lokalitě. Pokud bude politická vůle to nějak měnit, tak asi problém to není. Mně teď dost záleží, abychom vyhověli těm občanům tady v té věci, kterou jsem jakoby slíbil, abychom nemátli ty lidi na tom Broškáči. Jinak samozřejmě diskuze o názvech je možná. Tak. Takže návrh, který jde z rady. Hala a škola, rozšiřujeme ulici Sportovní a nově vzniklá ulice na Broškáči, podle toho upraveného návrhu, se jmenuje ulice Cyrila Musila. To je návrh z rady. V komisi zaznívaly různé jiné názvy, návrhy ještě takové ty přírodní, jak to je, tak tam myslím bylo na kopci a podobně u té ulici, která je na Broškáči. Takže teď jenom jestli, a já teď řeknu, jestli můžu poprosit, ať teď vystoupí pouze ten, kdo má alternativní návrh k tomu, co vzešlo z rady. Po úpravě. Tak, nikdo nemá jiný návrh, můžeme hlasovat to, co bylo předloženo, na dvakrát, jo, tedy, dobře, takže prosím o, zastupitelstvo města rozhoduje z účinnosti od 2.9. o zrušení názvu ulic Tyršova tady v těch popisných číslech a přiřazení těchto popisných čísel pod ulici Sportovní, a to včetně propoje na stávající ulici Sportovní dle přílohy číslo 4. Takže prosím o hlasování. Pro bylo 17, návrh byl přijat, děkuji. A můžeme hlasovat další bod a dalším bodem je jako další část tohoto bodu, a tou je právě ta ulice na Broškáči v té upravené podobě, kterou nazýváme ulicí Cyrila Musila. Prosím o hlasování. Pro bylo také 17, čili všichni přítomní. Jeden nehlasoval, doktor Sukuliček avizoval, že na chvíli odběhne, takže návrh byl přijat. Já jsem moc rád, že zejména v roce 75. výročí konce druhé světové války jsme nazvali ulici po Cyrilu Musilovi. Je to už druhá ulice v letošním roce. Víte, že začátkem roku jsme ulici propojící naše náměstí nazvali po rodině Brádyových. Tak, děkuji. Jsem se ztratil a jsme bod číslo 7, dodatek číslo 1 zřizovací listiny. Upravená příloha, tak samozřejmě tím, že jsme změnili ulici, tak měníme zřizovací listinu základní školy a zároveň tam vypouštíme, tomu úplně nerozumím, ale tam máme nějaké číslo popisné, které neexistuje ve zřizovací listině, takže uvádíme to do souladu se skutečným stavem. Jo? Pane tajemníku, říkám to dobře. Dámy a pánové, tam aktualizovaná příloha, ten dodatek, protože historicky je tam číslo popisné 125, které jsme nebyli schopni ani dohledat, jak se tam objevilo, a historicky se překlápilo v předchozích zřizovacích listinách, takže toto číslo vyřazujeme, protože není platné a neexistuje. Prostě řadu let jsme měli chybu ve zřizovací listině, teď to uvádíme do souladu. Jo, formální chyba. Tak, děkuju, takže jestli nikdo nemá výhradu, tak prosím o hlasování. Bodu číslo 7, dodatek zřizovací listiny první základní školy, prosím o hlasování. Pro bylo 18 členů zastupitelstva města, návrh byl přijat, děkuju. Komunitní plán sociálních služeb, bod číslo 8.
Nového Města na Moravě a mikroregionu Novoměstsko a zároveň akční plán rozvoje sociálních služeb na rok 2021 předkládá pan místostarosta. Já bych kvůli rychlosti možná rovnou požádal, pokud pan místostarosta nebude mít žádnou, jako nebude proti, tak bych poprosil paní inženýrku Janu, která je vlastně matkou celého projektu. Dobré odpoledne. Předkládáme aktualizovaný komunitní plán sociálních služeb. Tak to jej zpracoval odbor školství, kultury, sociálních věcí. Jenom k historii, komunitně se plánuje již od roku 2004 a toto je další prodloužení strategického dokumentu. Tento dokument, jeho cílem je zajistit dostupné sociální služby pro občany Nového Města a mikroregionu a je to také důležitá pomůcka a opora při žádání o finanční prostředky na financování sociálních služeb v Novém Městě i v regionu. Veřejnost byla oslovená prostřednictvím Novoměstska v letošním roce, takže aktivní podněty byly zapracovány a současně byl dokument diskutován také na zasedání mikroregionu. Byli osloveni starostové jednotlivých obcí, aby se vyjádřili. Takže to je v podstatě ten dokument, který je na dobu 5 let a současně s ním předkládáme takzvaný akční plán. Je to poprvé, kdy se tento plán předkládá. Pružně se reaguje na stávající potřeby, na aktuální potřeby pro rok 2021 a příštím roce se zase bude schvalovat nebo bude se předkládat aktualizovaný akční plán pro rok 2022, kde se třeba mohou zapracovat případné požadavky na povýšení kapacit, zařazení do ofinancování jiných dalších sociálních služeb, které třeba vzniknou na území Nového Města. To je asi tak ve stručnosti všechno. Dobře, děkuji mockrát. Já si myslím, že je to jednoznačný. Hlásí se Dan Sokolíček, prosím. Já se omlouvám za zdržení. Já si to velmi vážím samozřejmě. Přiznám se ale, že bych vám měl říct svůj zpětnou vazbu z toho, pokud jako zastupitel mám něco schvalovat. Tak v případě toho, dobře, je to nějaký manuál. Prvotně opravdu je to na mě jak učebnice či skripta pro studia, studenta sociologie a když pominu ten komunitní plán s ohledem na nějakých 5 let dopředu, tak řekněme tuplem, jestli se takhle nespisovně mohu vyrádřit je v případě akčního plánu, kde v podstatě jsou to samé všeobecné formulace, které, jestli mám schválit, tak ano, ale říkám, jako kdyby schvaloval příručku nějakého skripta, kde jsou samý terminus technicus v rámci vašich sociálních služeb, ale není tam nic toho, co si já představuji, nebo co mě život naučil, že je akčním plánem, protože když řeknu někde někomu svému nadřízenému, který mě požádá o akční plán, tak tam jsou konkrétní body. A samozřejmě bez ohledu, že počítáme na nějaká rizika, která můžou přijít, tak tam prostě objeví konkrétní věci, které se budou odehrávat. Čili já jsem rád za to, co je. Samozřejmě to svým způsobem vidíte, že i svým způsobem sleduji a budu sledovat dál. A přimlouval bych se pro další budoucí projekty, aby byly minimálně na rok dopředu, aby byly jmenovitě vypíchnuty o pár konkrétních věcí, které jsou opravdu pro ty občany, které bohužel tíží tělesné postižení nebo jakékoliv vlastně trápí. Děkuji. Já jenom tady na to trošku zareaguji tím, že každý uživatel má právo si vybrat poskytovatele sociálních služeb a jednak součástí tady toho plánu je také katalog poskytovatelů sociálních služeb a to financování, které souvisí s tím akčním plánem, by mělo být postaveno tak, aby bylo efektivní, aby nedocházelo k duplicitě. Zas uvádět jenom některé organizace, které by teď nějak tam byly definovány, tak by nebylo fér, mohlo by to být pojato třeba jako diskriminace ostatních. Takže proto i ten akční plán je postavený tak trošku jako široce, aby byl dán prostor tomu, kdo v té sociální oblasti bude nejpotřebnější. Pokud se orientuji v té diskuzi, tak je diskuze o tom, že ten akční plán, stejně jako ten komunitní plán sociálních služeb, dlouhodobě plánuje ty oblasti, ve kterých cítíme problém, nebo do kterých bychom měli investovat, kterými bychom se měli zabývat, definuje ty oblasti. To, co říká pan doktor Sokolíček, by mělo potom být zmíněno, buď to v rozpočtu města, pokud to chceme zajišťovat my, a nebo v nabídkách jednotlivých poskytovatelů sociálních péče, pokud to má zajišťovat někdo jiný. Tak jako například bylo v komunitním plánu dlouhodobě zmíněno to, že potřebujeme vybudovat
lůžka v domovech se zvláštním režimem. Na základě toho jsme dostali rezervovanou, nebo jak se tomu přesně říká, kapacitu, budeme o tom ještě mluvit. A na základě toho teprve přišel konkrétní poskytovatel, ačkoliv jako konkurenčně spolu soutěžili dlouho dva a nakonec se ukázal jako úspěšnější ten. Tady jako on je, o tom ještě budeme mluvit. Takže já myslím, že ten postup jako může být takhle a že je to dobrý. Přesto si myslím, že to, co říká pan doktor Sokolíček, by mohlo být to, že bychom si ještě jakoby pravidelně udělali takovou zprávu o plnění toho plánu, včetně aktivit města v dané oblasti. To si myslím, že je věc, prostě, kterou možná by nebylo špatný si jednou za čas. Jakoby třeba při schvalování příštího akčního plánu, tak si jakoby k tomu připojit zprávu o tom, co se naplnilo za poslední rok z toho minulého a co plánujeme my jako město v tom dalším roce. Jo? Tak, děkuju. Tak, jestli stačí takto, tak prosím o návrh na usnesení a následně o hlasování. Tak budeme mít komunitní plán, akční plán, všechno bude prodloužený. Paráda. Tak. Pro bylo 17, nehlasoval 1, děkuji. Teď máme další bod a tím dalším bodem je metodika dotačních programů a výzev města, návrh změn pro sociální oblast. Předpokládám, že nám paní Lukášová řekne krátce, nebo taky paní Janu, kdo se to vzít cítí teď? Povolán, řekněte si. Tak povolána se cítí paní Lukášová. Už taky tady dlouho já nemohla nic říct, tak... ale je teda pravda na naši pomůžu trošku to, že celé to projednávání bylo hodně stížené tím letošním jarem, takže pracovní skupiny, které běžně používáme a které při těchto materiálech vždycky spolupracují, tak byly víceméně teď na dálku. Takže jenom teď z té metodiky, tak jak je, no teď jsem si to teda opravdu zjistila, že k vám spíš křičím a nemám používat mikrofon, takže se omlouvám. Takže to nejdůležitější, co je, tak opakuji, akční plán, který teda ještě budeme víc specifikovat a jak říkal pan starosta, uděláme zprávu o tom, co se podařilo. Další věc, která je hodně se diskutovalo právě o té sociální oblasti, vím, že třeba jsme při tom hodnocení jednotlivých žádostí naráželi na problémy s počtem klientů, o tom, jestli jsou to klienti z Nového Města, jestli ta služba je cíleně ke klientům tak, jak jsou obyvatelé města a potřebují. Takže ta tabulka, kterou máte v příloze, je vyrozeně podrobnější a trošku kopíruje tabulku, kterou používáme ve sportovní oblasti, kde vždycky využíváme počet sportovců, takže tím jenom srovnávám tady ty dvě tabulky, které prostě jsou takové hodně, hodně podrobné na to, aby jsme věděli, za kým ty peníze směřují. Další věc, která je zásadní, tak, nebo takové ty dvě věci, které je potřeba na ně upozornit, metodika je samozřejmě tvořena na takové jako delší období,
Takže zase vyhlašujeme dotační programy, dotační výzvy. V podstatě tam je jediná zásadní změna v tom, že dotační výzvy nesměřují do sociální oblasti, ale směřují do těch dalších, to znamená kulturní, sportovní, do volného času. Dotační programy zahrnují samozřejmě i tu sociální oblast, zase pro osoby znevýhodněné. Pro letošní rok je důležité, nebo pro letošní rok, pro 2021 je důležité, že v usnesení máte částku, kterou navrhujeme v rozsahu 500 000 korun, s tím, že ji dáme jen do sociální oblasti, protože, tak jak říkal pan starosta na zasedání, na začátku zasedání zastupitelstva města, tak dají se předpokládat nějaká výrazná úsporná opatření, takže vyhlašování dotačních programů bude jenom v sociální oblasti a bude to částka, která je tak, jak je navrhovaná v usnesení, s tím, že částečně přímo na základě žádosti k rozdělení a 100 000 ponechání v rezervě pro nějaké mimořádné situace. Já teď tuhle chvilku už teda hodně zacházím do podrobností, možná spíš, kdybyste se zeptali, abych to teď... Když to všechno řeknete, tak se vás pak už nikdo nic nezeptá. Tak já bych teď poprosil, jestli jsou nějaké dotazy, ještě aby skutečně paní Lukáša nezacházela do podrobností, o které nestojíte, ale aby mohla zajít do podrobností, o které stojíte. Dotaz není žádný, takže můžeme přistoupit k hlasování. Tak, poprosím o návrh na usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje návrh metodiky dotačních programů a tak dále, dle příloh 1 a 4 a číslo 6 tohoto materiálu. A zároveň zastupitelstvo města schvaluje na rok 2021 rozdělit stanovenou částku pro podporu sociálních služeb ve výši 600 000 Kč na dvě části, a to 500 000 pro dotační program pomoc a podpora osobám nepříznivé sociální situace a 100 000 ponechat ve rezervě pro naléhavé mimořádné potřeby a požadavky poskytovatelů sociálních služeb. Za třetí zastupitelstvo města vyhlašuje dotační program pomoc a podpora podle příloh 2. Zastupitelstvo města schvaluje časový harmonogram dotačního programu pomoc a podpora dle příloh číslo 5. Tak, to je celé a prosím o hlasování. Pan Lukášová bude mluvit ještě jednou za chvilku k nadačnímu fondu. Pro bylo 18, návrh byl přijat, děkuji, nadační fond MMM, návrh na jmenování členů správní a dozorčí rady. Paní Lukášová, prosím. Nadační fond Nového města na Moravě byl zřízen v roce 2016. Statut o zřízení a zřizovací listinu jsme vám dali do přílohy, takže ty základní informace, podle jakých pravidel nadační fond funguje, jsme vám tam uvedli. Je tam samozřejmě stanovena dozorčí rada, správní rada. Ta dozorčí rada má 6 členů s tím, že po určitém období, aspoň takové to začínající na ten rozjezd nadačního fondu, to volební období vždycky bylo stanoveno na 6, 4 a 2 roky. Takže postupně tak, jak dochází to volební období jednotlivým členům, tak navrhujeme vždycky, buď pokud ten člen souhlasí, tak my navrhujeme samozřejmě pokračovat v té práci. Pokud by nesouhlasil, tak by zastupitelstvo město, protože to je jeho pravomoc, mělo navrhnout člena nového. To je to, co se týká dozorčí rady. Správní rada, jejíž předseduje pan docent Slonek, tak ta byla volena na 6 roků, to znamená v roce 2020, na 6 roku, na 4 roky, takže v letošním roce dochází to 4leté období. Všichni členové správní rady jsou voleni na 4 roky. Při jednání nadačního fondu se samozřejmě byli dotazováni jednotliví členové. Všichni se svým pokračováním souhlasili, kromě paní Soni Macháčkové, která by už dál v té práci ve správní radě nepokračovala. Takže místo ní je navrhován pan Zdeněk Zítka. Takže tak, jak
jsou vyjmenováni ti členové v rámci usnesení, tak to je návrh, který byl projednán nadačním fondem jednotlivými členy a je předkládán vám zastupitelstvu. V radě ten návrh byl takhle potvrzen. Děkuju. Tak, prosím o diskuzi, připomínky, návrhy, nebo cokoliv. Teď ještě chviličku vydržíme, nikoho nevidím. Pokud není výhrada nebo připomínka, tak prosím o návrh na usnesení. Zastupitelstvo jmenuje tyto osoby jako členy. Tak, já vám je nebudu číst, protože máme ty osobní údaje, tak vy si je přečtete sami. A pokud jste si je přečetli, tak prosím o hlasování. Pro 17, návrh byl přijat, děkuji. A můžeme přejít k dalším bodům. A to jsou body 11 až 19. Tyto body jsou navrženy ke společnému hlasování. Předkládají je částečně páni místostarostové Mareka Lempera a já bych oba poprosil, aby ty svoje body ale velice stručně okomentovali. Skutečně tak, aby se mluvilo jenom o tom, co vzbuzuje diskuzi. Dobře, děkuji. Já možná v úvodu jenom vás požádám, pokud byste měli problém s některým bodem hlasovat en bloc, tak prosím, abyste se před hlasováním tomu vyjádřili, aby jsme případně hlasovali samostatně. Tak, pod bodem 11 je to prodej pozemku v Marešovicích. Žadatelé při vypořádávání dědického titulu, tak se zjistilo, že pozemek, který je zaplocen, je majetkem města, takže žádají o jeho odkup. Ve Slavkovicích byl požadavek manželů o odkup asi 45 metrů čtverečních. Osadní výbor doporučuje pouze 30 metrů odprodat, 15 metrů si ponechat, protože v tom území se nachází trativod a příkop, čili by to mohlo do budoucna přinést problémy, takže ponecháváme 15 metrů, 30 navrhujeme prodat. Proběhl prodej bytové volné jednotky na ulici Křičkova. Byly 3 nabídky. Ten byt se vysoutěžil za 1 860 000 korun. V tom usnesení je i případný náhradník. Tak a poslední můj bod je pozemek v Jiříkovicích, kde dochází ke směně z majetku manželů přichází do majetku města 5 metrů, my převádíme 24 metrů, ten rozdíl samozřejmě manželé doplatí ve prospěch města. Tak a teď bych poprosil kolegu Lemperu, aby pokračoval z body. Dobrý den, já velmi ve stručnosti body 15 až 19. První je navrhovaný nákup 2 pozemků v okolí Kazimírova rybníka, je to asi 500 metrů čtverečních, které přiléhají, respektive městské pozemky úplně obličují tyto, takže má logiku je odkoupit a případně pak tam budovat nějaké parkové úpravy. Dalším bodem je nákup, který už jsme tu v zastupitelstvu dříve měli a schválili jsme smlouvu o smlouvě budoucí s Medinem, to je nákup asi 5 500 metrů čtverečních pozemků okolí trati kolem společnosti Medin, které hodláme využít ke stavbě cyklostezky a případně alternativního výjezdu z Broškáče. Dalším bodem je záměr bezúplatného převodu od Státního pozemkového úřadu v lokalitě nad Bylou, tam k žádosti, kde jsme přesvědčeni na základě stanoviska z územního plánu o nárok na tento převod, musí se zastupitelstvo vyslovit kladně. Dalším bodem je směna v Pohladci, kde směnou zlepšujeme jednoduše řečeno tvar městského pozemku a případně ho můžeme využít k nové menší zástavbě v Pohledci. A posledním bodem
je Holubka, kde pokračujeme v nějaké revizi pozemků, a jsou to velmi malé části pozemků, které přiléhají k řadovým domům, a tam navrhujeme prodej těm jednotlivým vlastníkům těch řadových domů. Pro město ten pozemek je zbytný. Děkuji. Tak má z kolegů některé připomínky k těm předkládaným bodům. Pokud se nikdo nepřihlásil, tak bych navrhl předložit usnesení bodu 11 až 19. Pro 17 nehlasoval jeden, takže usnesení byla přijata. Pod bodem 20 bytová problematika je zde návrh na vyřazení pohledávky, která je složena z odpisů úroku a poplatku z prodlení. My jsme se přihlásili do insolvenčního řízení, kde jsme po několika letech, nebo se nám podařilo získat od těch dlužníků částku 86 tisíc a nějaké drobné korun, s tím, že máme předkládán návrh na odpis toho poplatku z úroku. Já bych možná ještě tady zmínil, že nedochází k prominutí pohledávky ani zastavení již probíhajících exekucí. V případě, že by se podařilo nějakou exekucí zase z téhleté částky něco vymoci, tak to bude platba, která bude přijata jako úhrada dané pohledávky. Čili z tohohle pohledu nic nepozbýváme, je to jenom o vyřazení pohledávky z majetku města v podstatě. Tak, vidím Ilonu Komínkovou. Finanční výbor doporučil ke schválení tento bod a zhodl se, že je nepravděpodobné, že bychom se k vymožení nějaké jakékoliv pohledávky ještě dostali. Tak tam těch 86 tisíc jsme získali vzhledem k tomu, že oni něco zdědili, takže tam se podařilo tuhle tu částku dostat do majetku města. Tak, nevidím nikoho jiného přihlášeného, takže prosím o návrh usnesení a můžeme tedy hlasovat. Takže pro bylo 18, tedy všichni přítomní, návrh byl přijat, děkuji. Teď máme bod číslo 21, návrh nového jednacího řádu výboru zastupitelstva města. My už jsme měnili jednací řád komisí rady města, víte, že je to v návaznosti na tu poměrně emotivní a dlouhou diskuzi, která byla na minulém zastupitelstvu města, kdy padaly výhrady k tomu, že nemáme dobře ošetřen střet zájmu v komisích, případně, že nemáme dobře ošetřen oběh dokumentů a můžou vznikat různé pochybnosti o téhle věci. Tou věcí se zabýval kontrolní výbor zastupitelstva města. Už pan předseda ani teď tady dneska není, ale v zásadě zápis kontrolního výboru je známý. Kontrolní výbor hlasy všech členů napříč stranami, od všechny, kteří tam jsou, tak se s tou věcí seznámil a zkonstatoval, že v dané věci nedošlo k pochybení v tom smyslu, že by kterýkoliv ze členů komise využil té své pozice ke sjednání nějaké výhody pro sebe nebo něco podobného. Čili taková ta různá podezření, která zazněla, byla prací kontrolního výboru vyvrácena. Já jsem rád, že se na tom shodli všichni jeho členové bez ohledu na politickou příslušnost. To bylo fajn. Takže to je tahle věc a nicméně my jsme se i tak dohodli, že předložíme tento návrh na změnu jednacího řádu. Ta změna jednacího řádu jasněji definuje, co je a co není střet zájmu, jak se má ve střetu zájmu člověk chovat, jasněji definuje, jaká je mlčenlivost a jak mají být využívány informace. K přesnějšímu popisu ještě bych poprosil pana tajemníka.
můžu ještě něco doplnit. Pan starosta to řekl, je to základní úprava, samozřejmě ty jednací řády, je to nějaký základní dokument, není ani ze zákona povinný, takže jednací řády mohou a musí být. Tady jsme rámcově stanovili základní mantinely, současně to předávání materiálu, takže to bude elektronicky, že to bude transparentně prostě na sdílené adresy ze strany členů výboru a komisí, které budeme mít podepsané, takže z mého pohledu je to posun dopředu, je to kvalitnější úprava. Ty změny jsou vyoznačeny, označeny barevně oproti té. Já bych možná jenom doplnil, samozřejmě platí pořád to, že i když padají různá podezření, obvinění a podobně, tak to, že se nepotvrdí, neznamená, že je špatně, že padla ta obvinění, protože to, že si můžeme prověřit procesy na úřadě, může to kontrolní výbor prověřit, včetně všech možných souvislostí, a to je jenom dobře, protože když dojde k závěru, že je všechno v pořádku, tak si myslím si, že je to potěšující zpráva a konec konců každý takovýhle impuls je alespoň takovým jakoby tréninkem toho úřadu. A kritika je rozum zadarmo. Tak. Takže tolik k tomuto tématu. Ptám se, jestli má někdo připomínku k tomu jednacímu řádu. Připomínku nevidím, proto prosím o návrh na usnesení a pokud jsme se s ním seznámili, prosím o hlasování. To bylo 18 členů zastupitelstva města, děkuji. Máme bod číslo 22, informace o průběhu investičních akcí města v roce 2020. Já si myslím, že jednu investiční akci už jsme probírali, to je ta Tyršovka, tak té už se možná vracet nemusíme, pokud to nebude mít zájem z doplňující informací ještě některý ze členů zastupitelstva. Co se týče dvou velkých akcí, tak pro úplnou jednoduchost řeknu, první základní škola skolaudováno, sportovní hala skolaudováno. Musím říct, zejména v tom prvním případě, že kolaudací tohoto objektu mi spadl opravdu velký kámen ze srdce. Samozřejmě, Petrovice, kanalizace skolaudováno, takže další velký kámen. Ale ten kámen, který mi spadl ze srdce u první základní školy, byl bezesporu z těch všech největší. Samozřejmě, že tam chybí dořešit některé technické detaily a už v souvislosti s těmi všemi problémy, které byly tak drobné vypořádání na konci stavby, ale já předpokládám, že se to během několika týdnů podaří. Škola, snad mi to potvrdí, když vidím tady Hanku Knapčekovou, případně od Ondráčka, že potvrdí, že dneska, tak jak je to vybudováno, je to v zásadě podle těch představ, které měly, včetně některých úprav, ke kterých tam došlo. Zbývá v tuto chvíli vybavení, tam je už jiná firma, vybavení v zásadě by neměl být větší problém, doufám, že by to mělo být v průběhu několika měsíců, tří měsíců a nová podlaha v tělocvičně. Řeknu zjednodušeně, teď si udělám trochu legraci s panem řediteli Maďary, je to taková jako v gymnáziu, kdyby v gymnáziu věděli před 15 lety, co ví dneska. Takže je to obdobná, jako je v gymnáziu, s tím, že pár věcí, které tam, dejme tomu, by se jim dneska nelíbí, tak jsou vychytány. Chtěl bych panu řediteli poděkovat za to, že konzultoval s panem ředitelem Ondráčkem a s jeho lidmi a dal mu některé rady. Podlaha je to, teď řeknu korektně, jsem se díval, kam dodávali ta firma, co to vyrábí, tak dodávali na gymnázium v Novém Městě na Moravě a na Čapí hnízdo. Takže si myslím, že můžeme být spokojeni, že se můžeme srovnávat s nejrůznějšími takovými projekty. Tak, Luboš Buchta se hlásí Čapímu hnízdu. Čapímu hnízdu úplně ne, ale chtěl bych se zeptat na tu základní školu. Už vím, máme spočítáno, kolik nás to bude stát jakoby navíc, ty peníze, nebo nemáme, nebo budeme vědět nějak, kolik nás to bude stát. Máme v zásadě spočítáno to, co víme teď. Takže já se oproti letošnímu rozpočtu je tam úspora, nevím přesně, Miloš musí říct, že nevyčerpáme ten rozpočet tak, jak ho máme teď,
ale v zásadě původní rozpočet se pohyboval, Miloši, teď řeknu na stavební část, jo, to vybavení do toho nepočítejme, to vybavení je cca 10 milionů korun, to je zvlášť, to teď bude probíhat, ale kolik byl původní rozpočet stavby a kolik je dneska předpokládaný finální rozpočet stavby, nejdřív bez podlahy, anebo celkem, se vším, ne bez podlahy, tak bez, jak se jmenuje, podlahy, bez, i ze základy, tak všechno dohromady. Kolik je celkový rozpočet stavby, včetně základů? Dobré odpoledne. Jestli si matně jakoby vzpomínám, tak původní cena byla kolem 35 milionů, dneska jsme na nějakých 44, tak je to necelých 9 milionů včetně základů. Včetně těch základů, ano. Jo? Takže fakticky základy, to, že jsme museli navíc dělat základy, tak nás stálo cca necelých 7 milionů, tuším? No, kolem 6. Aha. Kolik 6? 6 milionů. Kolem 6 milionů korun a jiné dodatečné akce, věci, o kterých jsme nevěděli, nebo které se udělávaly na stavbě, zhruba 3 miliony korun. Byly někde kolem 3 milionů korun. Můžeš říct, co z toho byly jakoby věci, které jsme si objednali navíc a které, nebo dá se to nějak rozčlenit, ty 3 miliony korun? Tam bylo strašně takových drobných položek, nedá se asi vypíchnout žádná, která by tam... Ty základy byly nejvíc a všechno ostatní jsou takový spíš podrobných. Jo, dobře. Takže dá se říct, že je to změna o téměř 20% oproti původním rozpočtu? No ne, není vlastně, ne. Když nepočítáme ty základy, tak je to změna o 10% necelých. Tak. Maximálně. Jo, necelých. Ty základy byly největším překvapením, samozřejmě. To je. Tak, takže jestli takhle stačí... Děkuju. A Pepa Košík. Dobré odpoledne. Já bych se chtěl zeptat, v jaký fázi je plánovaná investiční akce kanalizace ve Hlinem. Děkuju. No. No, byla schválena dotace na investiční akci kanalizace ve Hlinem, což není úplně dobrá zpráva pro rozpočet. Je to jeden z těch dlouhodobě plánovaných projektů. Víte, že jsme měli naplánovaný ten 4 blok už 10 let. Když řeknu, tak dobře, nebudu do toho už počítat, nebudu už do toho počítat Pohledec, ale Rokytno, Petrovice, Hliný, tak to Hliný je ta třetí část a první dvě už máme hotový. A to Hliný vyšlo už. Vyšlo, dotace vyšla. V zásadě teď proběhne soutěž, probíhá na svazku, teda je to svazková akce, my tam budeme dávat investiční příspěvek. No a dá se předpokládat, že by, pokud všechno půjde tak, jak má, takže příští rok by se realizovala. Tak to je zpráva, ze kterou se bude muset popasovat hlavně Tomáš Vlček. Já možná, když už se o tom bavíme, o těch místních částech, pak mě doplní Stanislav Marek, protože on ví podrobnosti, ale samozřejmě, že ve chvíli, kdy bude hotové Hliné, tak je asi nejvyšší čas potom se podívat na projekt Jiříkovice, Radňovice, Slavkovice, jednoduším, jestli to má nějakou souvislost a jestli se tato věc bude řešit dohromady. Až bude vyřešen tenhle problém, tak budeme muset se podívat na tu Olešnou. No. Ale Olešná, ta se bude, ať tak, nebo tak, tak ta se bude vždycky určitě řešit nějak samostatně, bez vazby tady na Nový Město, jako z hlediska čističky a tak dále. Jo? Takže takhle za mě, ještě možná Standa k tomu Hlinýmu, tam jsou takový detaily. Nějaký. No já možná jenom doplním, my jsme tam připomínkovali do zadávacích podmínek nějaké naše požadavky, čili tam nám svazek vyhověl, takže myslím si, že právě v těch zadávacích podmínkách je to docela důležité, chtěli jsme, aby se mohlo přihlásit co nejvíce uchazečů. Tak já bych hlavně řekl, že budeme chtít zastropovat cenu, že jo. To je vždycky základ. Tak, dobře, děkuju. Jsou tam další nějaké dotazy. Další dotazy k průběhu investičních akcí nevidím. Prosím moc o návrh na usnesení, bereme na vědomí. Takže prosím o hlasování. No. Pro 18, návrh bude přijat, děkuji. Já jsem avizoval, že bod 23 je na poslední chvíli, přiznám se, že ta mimořádná rada včera byla kvůli tomuto bodu zejména a tak jak tady sedíme v těch rouškách, těžko se popisuje, ale
moc prosím o to, aby jsme tento bod schválili, pokládám to za důležitou věc z hlediska pověsti Nového města Moravě. Tak, hlásí se Ilona Kolíková. Bych chtěla říct, že finanční výbor doporučil ke schválení s tím, že navrhuje částku o trošku nižší, aby nám v rezervě zůstalo 50 tisíc, kdyby přišel do konce roku ještě někdo s nějakou akcí, aby byl dostatek financí na pokrytí ještě nějaké jiné akce. Takže minus, Tomáš Vlček je tady, takže vy navrhujete, jestli tomu dobře rozumím, tak je to tak, že oni žádají 500, v rezervě máme 480, vy chcete nechat 50, takže navrhujete 430. Chápu to správně. Jo, děkuju. Jo, 480 je správné číslo. A jestli oni chtějí z hlediska nějaké bezpečnosti nechat 50, tak to znamená, že bychom schovali 430. Jo, říkám to dobře. Jo, děkuju. Já se omlouvám, já jsem neznal to usnesení finančního výboru, jak jsem pan doktor Sukluček popisoval, jak jsem včera lítal, tak jsem se s ním nestačil seznámit. Já s tím asi souhlasím s tím omezením, protože vždycky je dobré mít nějakou aspoň drobnou rezervu. I když letos nečekám, že někdo poletí na mistrovství Evropy nebo mistrovství světa, někdo ze studentů gymnázie nebo z mladých sportovců, protože víme, jaká je situace, ale přesto si myslím, že není špatný to tam nechat. Roman Volker? Já jsem se jenom chtěl zeptat, samozřejmě s tímhletím souhlasím, víte dobře, že pro sport zvednu vždycky ruku, víceméně jsem se chtěl zeptat, jakým způsobem bude zabezpečená účast návštěvníků toho závodu, jestli víme přesný nějaký hranice počtu a tak dále, aby jsme se potom třeba nějak nedohadovali v rámci této pandemie a tak dále. Já se pokusím, tak jak jsem zatím v kontaktu s organizátory, tak je to tak, že prozatím počítají z účastí 3000 diváků ve třech samostatných sektorech, které se docela dobře ve Vysočené aréně vymezují tím, že jsou tam takhle každá tribuna jeden sektor, s tím, že vstup a diváci jsou pouze na stadioně, na těchto tribunách a mimo stadion se nevybírá vstupný, nejsou tam diváci, mimo stadion platí pouze doporučení pro pohyb lidí, tak jak běžně se pohybují prostě na veřejnosti. Takže to je to, to jsou ta opatření, která by měla být v rámci toho. Co se týče roušek, nošení, nenošení, tam v zásadě to záleží asi na tom, jaké budou podmínky v tu dobu. Čili, ale počítá se s tím, že se prodá pouze omezené množství lístků, což taky samozřejmě způsobuje určité finanční problémy. Jinak jsou to dva díly seriálu Světového poháru. 3000 lidí ve třech sektorech, jo? Tak, Roman, ještě? Já ještě jednu věc, jenom budu reagovat na tebe, tou technickou, jak jsi říkal na začátku, že to je vůbec poprvé, že se tady budou konat dva světové poháry, tak není to pravda, protože když bylo lyžování a začínala Tour de Ski, tak vlastně místo Oberstdorfu tady byly taky dva svěťáky. Tak jenom takovej. Není to samozřejmě cyklistika, je to lyžování. Ale je to podruhé teda. Je to podruhé, ano. Podívejte, týden na to se jede mistrovství světa v Rakousku, já si myslím, že je to docela unikátní věc. Jo. Samozřejmě má to i svoje nevýhody, bude to určitá zátěž pro město a i to je potřeba vzít v úvahu. Tak. Takže děkuju, diskuze k tomu není. Samozřejmě nedá se to srovnávat, řeknu, s biatlonem nebo s něčím podobným, protože těch diváků je skutečně i díky tomu omezení je menší množství štábu a podobně, jako ty závody i za běžných podmínek jsou komornější než biatlonové závody a notabene teď. Takže děkuji, jestli můžu poprosit o návrh na usnesení. Omlouvám se, souhlasíte s tím, abychom navrhli tu částku, kterou navrhuje finanční výbor a hlasovali tu. Pokud někdo chce to změnit, tak ať to řekne teď, nebo ať navždy mlčí. Rychlá konzultace s rozhodčím. Jo, rozhodčí souhlasí. Já bych měl návrh.
Jirko, nejsi slyšet? Nejsi na záznamu, nebudeš? Gymnázium dostalo dotaci od města, mimo jiné na účast děvčat na mistrovství světa v přespolním běhu, protože jsme vyhráli mistrovství republiky a vzhledem ke covidu se nejelo. Gymnázium bude tuto dotaci vracet, takže pokud ji vrátí a schválili bychom původní částku, tak by tam zbylo ještě víc než těch 50 tisíc. Takže bych navrhoval, jestli byste s tím souhlasili, že bychom zachovali původní částku a gymnázium vrátí kompletně celou částku, kterou získalo na tu účast, protože jsme tam nejeli. Děkuji. Mě v tom hrozně chrastí, co? Ne, takže... Gymnázium získalo v grantech města nebo v příspěvku mimořádné částku na účast děvčat na mistrovství světa v předpolním běhu. Protože jsme to nerealizovali, kvůli covidu bylo zrušeno, budeme celou částku vracet. A vy se nemůžete nechat do příštího roku, kdybyste náhodou vyhráli? Dobře, dobře, vrátíte, jo, jo. Blbej, kdo dává, to blbej. Tohle půl roce jsou zrušeny všechny sportovní soutěže. Takže jsme protahovali to vyúčtování do toho příštího roku, jo? Že kdybyste náhodou příští rok vyhráli, že jste... Beru zpět, děkuji. Já si myslím, že půjdu určitě už to vrátím. Dobře. Tak, takže Jiří Veněra se teď není jistý, jestli to budou vracet nebo ne, proto ta připomínka prostě byla to. A trvá to, že teda ta částka, co navrhovala paní Žirka Kumíková, 430 tisíc korun. 20 tisíc. Tak, děkuju. A prosím o návrh na usnesení. 430, jo? A prosím o návrh na usnesení, čili 430, všechno ostatní známe, opakuje se nám to každoročně, čili toto je jediná částka, jediné z toho usnesení, co je jakoby věc k diskuzi, 430 tisíc korun, převádíme z Všeobecné pokladní správy na odvětví sport, tělovýchova a fyzkultura. Tak, prosím o hlasování. Pardon, máme další bod a tím je bod číslo 24, diskuze. Jednu diskuzi už jsme si vyčerpali na začátku, to byl ten podnět paní inženýrky Komínkové. A máme ještě diskuzi další a diskuze další je změna kapacity pobytové služby. Já to vysvětlím úplně jednoduše, ale byl bych rád, aby to tady zaznělo, protože už jsem slyšel taky, že něco předáváme Bystřici a nám to pak bude chybět a podobně. Určitě to takto není. Situace je taková, že Kraj Vysočina pravidelně vždy na 2 roky umožňuje rezervovat kapacitu v některých typech sociálních služeb pro poskytovatele v různých územních celcích kraje. A touto rezervací si zajišťujeme to, že pokud se připraví tyto kapacity, tak taky máme garanci, že pro tyto kapacity, pro jejich provoz bude zajištěno ze strany Kraje Vysočina financování. Toto vždy platí na 2 roky. My v tuto chvíli v Novém Městě na Moravě jsme měli takto rezervováno, paní inženýrka Janu vám pak řekne, v jaké struktuře, ale 90 lůžek. Nevěděli jsme, zda se podaří v té soutěži, jak jsem o ní předtím mluvil, o to, kdo tady vybuduje zařízení. Každý měl své výhody, ale jedno byl soukromý projekt, kdyby tady jedna soukromá společnost vybudovala zařízení o kapacitě až 90 lůžek, anebo neziskový projekt, kdy Diakonie CČE Myslibořice zde vybuduje dům s kapacitou 30 lůžek. Nakonec se ukázalo, že životaschopnější je ten projekt Diakonie, který zároveň získal dotaci z Ministerstva práce a sociálních věcí.
Děkujeme. A tento projekt tedy bude realizován, už fakticky je na ní všechno připraveno a tím vyčerpáme kapacitu 30 lůžek. Dalších 30 lůžek necháváme k využití novoměstským sociálním službám, které mají představu o určitém projektu, ke kterému by bylo možno tato lůžka použít. A těch 30 lůžek my v krátkodobém horizontu nejsme schopni využít. A krátkodobý horizont je jediný důležitý, protože z dlouhodobého horizontu bychom o tato místa přišli a museli bychom se tak jako tak o ně muset znovu ucházet. V tuto chvíli, pokud my tato místa převedeme Bystřice nad Pernštejnem, oni budou schopni si podobným způsobem zajistit i ještě i místa jiná, případně, tak budou moct realizovat, budou ve stejné situaci, v jaké jsme byli my, a pokud budou rychlí, efektivní a úspěšní, tak budou moct nějaký projekt realizovat i oni, čímž zajistíme mnohem lepší pokrytí tohoto území, než kdybychom se na ně vykašlali, protože samozřejmě, když vyroste jedno zařízení u nás, druhé zařízení v Bystřici, tak je to pro celý kraj nebo pro celý region lepší. Takže takhle zjednodušeně řečeno. Jo? My nepřicházíme o nic, co bychom v tuto chvíli krátkodobě byli schopni sami využít, a Bystřice získává šanci vybudovat něco podobného, co chystáme my. Tak, paní Žirko, možná jste nějaké nepřesnosti v tom, co je jaký typ lůžek, tak jenom jestli byste tohle mohla doplnit? Ne, řekl jste to, pane starosto, přesně. My jsme loni v září se schvalovala kapacita lůžek do krajské sítě v poměru 30 lůžek pro domov pro seniory a 60 pro domov se zvláštním režimem, s tím, že těch 30 lůžek se hned schvalovalo ta kapacita. Jde pořád o kapacitu v krajské síti sociálních služeb, že bude převedena pro potřeby diakonie. To se stalo loni v listopadu a pro Nové Město zůstávalo zařazeno v krajské síti sociálních služeb 30 lůžek domovů se zvláštním režimem a 30 lůžek pro pobytové zařízení domov pro seniory. A z těch právě teď těch 30 se navrhuje předat k dispozici pro město Bystřice a pro Nové Město zůstává kapacita 30 lůžek pobytové zařízení domov pro seniory s tím, že kdyby v budoucnu se objevila potřeba povýšit tuto kapacitu a byla možnost vybudovat vhodné zařízení, tak se dá už s těmi 30 lůžky dál zase pracovat a třeba žádat o povýšení, ale to by bylo v jiném časovém horizontu. Děkuji mockrát. Ještě Ilona Komínková se hlásí, prosím. Já jsem nechtěla k tomuto bodu, já jsem se jenom chtěla omluvit, že už musím odejít, protože mám ještě něco sjednáno, jednu schůzku, takže... V zásadě je to poslední hlasování, které je naplánováno, není pravděpodobné, že bychom ještě hlasovali. Tak já teď ještě poprosím, aby neměla Ačko Ilona Komínková, pokud není zásadní připomínka, kterou nevidím, tak prosím o hlasování. V tuto chvíli není naplánováno žádné hlasování, tudíž není nezdvořilé odejít. Takže pro bylo 18 členů zastupitelstva města, návrh byl přijat, děkuji. Tím, že říkám, že není nezdvořilé odejít, tím nikoho nevyháním a můžeme pokračovat samozřejmě v diskuzi, nicméně avizoval jsem, že není pravděpodobné, že bychom hlasovali zásadní usnesení. Já ještě vás požádám o účast na dvou akcích. Jednu akci je, a myslím si, že by bylo hezké od zastupitelů města, kde by příští pondělí v podpalubí v 18 hodin se zúčastnili jednání o participativním rozpočtu, kde celá řada novoměšťáků navrhla svoje projekty, které chtějí v příštím roce financovat. Když už jsme občanům tuto možnost dali, bylo by fajn s nimi o tom přijít diskutovat. Já doufám, že přijdu hlavně autoři těch projektů, že přijdou zastupitelé, že přijde i další veřejnost a můžeme si moc popovídat o tom, jestli postavíme v příštím roce ve veřejném prostoru nějakou novinku, která by zkvalitnila život lidí. Další věc je pozvánka na Stolprštajny, Kameny zmizelých pro rodinu Skuteckých a rodinu Brádiových ve čtvrtek 10. září 2020 v 17 hodin a ještě předtím, ne, pardon, a den potom 11. září slavnosti otevření sportovní haly. Tak, myslím si, že ten čtvrtek bych všem doporučil, toho 10. září, i proto, že následně přibližně od 7 hodin, nebo možná o chvilku později,
opět u paní ředitelky Vošnerové v podpalubí. Budeme mít krátké posezení se zajímavými lidmi, kteří se té akce zúčastní, mimo jiné s panem Hermanem nebo s panem Michalem Klímou, což kterého možná znáte. Prosím. A velvyslankyní Kanady, kteří přijedou. Může to být zajímavé setkání. Michala Klímu znáte, to syn známého spisovatele Ivana Klímy, bývalý vydavatel Lidových novin a tak dále. Takže pana Hermana taky znáte. S těma lidmi, myslím, může být zajímavé si posedět, popovídat si o jejich životech, zkušenostech. Všichni přislíbili, že by na to krátké neformální posezení u vína zůstali. Tak. A já jsem zapomněl jednu věc, a to je mateřská škola. Čekají tady 6 hodin učitelky z mateřské školy. Takže já je poprosím ještě, aby přišli, jestli se jich na něco chceme zeptat, protože je to téma, které malinko zahýbalo v létě veřejným míněním v Novém Městě na Moravě. Paní ředitelka se dostávala do křížku s některými rodiči a určitě, pokud mají zastupitelé zájem, tak ať už paní ředitelka nebo další vedoucí paní učitelky z jednotlivých školek můžou zodpovědět dotazy. Tak, prosím. Tak, jestli se někdo přihlásí, tak já jeden dotaz mám, ale když, pokud se někdo chce přihlásit, tak se zeptejte. Hlásí se Luboš Buchta, prosím, Luboši. Tak já už jsem to načnul, tak to zkusím ještě nějak rozpětat. Já jsem tady slyšel akorát tu koncepci, kterou nám tady předložila paní ředitelka, ale nevím, podle těch ohlasů, těch rodičů a možná i učitelek, nevím, jestli to tam teda funguje, jestli to teda je dobře nastavený, nebo jestli jsou všichni spokojení nebo nespokojení. Já zatím mám ohlasy tím, že jsou někteří asi nespokojení, tak bych rád věděl teda víc, protože jsem se zatím dozvěděl jenom koncepci, ale nevím, jestli prostě to, co je naplánované, je dobrý pro ty učitelky nebo pro ty rodiče, nebo ne. Teda ještě jednou zkusím znovu vyjádřit. Ta koncepce, tak jak byla nastavená, tak s ní byli všichni rodiče seznámí už na začátku školního roku. Ta koncepce je na webu a rodiče celý rok měli velký prostor tomu, aby se mohli vyjádřit k této koncepci, tak aby bychom ji mohli dále realizovat. Takže pokud se ještě jednou vrátím k té třídě předškolních dětí, myslím si, že my jsme udělali maximum toho, aby rodiče měli dostatek informací a ty rodiče se mohli rozhodnout, každý rodič sám za svoje dítě, jestli o tuto třídu stojí nebo nestojí. Máme tady dneska skupinu rodičů, v podstatě celou třídu, která o tuto třídu měla zájem, a proto se také tato třída otevřela. Takže tady máme skupinu, řekněme, 25 dětí, 50 rodičů, kteří to chtěli, kteří jsou spokojení. Souběžně s tím potom byla ta třída dvouletých dětí, kdy byl enormní zájem o vznik této třídy. A právě díky tomu velkému počtu, díky tomu těch 53 přihlášených dvouletých dětí, což je v podstatě za poslední roky extrémní, nikdy ještě takový vysoký počet v rámci přijetí dětí do této mateřské školy nebyl. Proto se taky místo jedné třídy vytvořili dvě, takže dneska my nemáme 13-třídní mateřskou školu, ale 14-třídní mateřskou školu. A ve chvíli, kdybychom tyhle ty dvouleté děti nevzali, protože oni nemají právní nárok na přijetí do mateřské školy, to bylo opravdu rozhodnutí už v době podávání vlastně kritérií přijímání dětí, to bylo rozhodnutí, nebo je to rozhodnutí každého ředitele, jestli těm rodičům bude chtít v tomto směru jít víc vstříc, samozřejmě na základě jednání se zřizovatelem. A my jsme na základě jednání tedy s panem starostou a s paní vedoucí odboru školství si řekli, že ano, že my prostě budeme chtít těmto rodinám a rodičům pomoct, aby ty děti mohly být v mateřské škole. A proto také už při zápisu vlastně ty kritéria přijetí dvouletých dětí byla. A díky tomu velkému zájmu dneska opravdu máme o jednu třídu víc, máme 14 tříd. Z druhé strany, kdybychom ty kritéria tam tehdy nedali na jaře, znamenalo by to, že 50 dětí by se nedostalo do mateřské školy. A v této chvíli bychom se dostali do situace, že ta mateřská škola by neměla 13 tříd tak, jak měla, ale měla jenom 12. Takže veškeré kroky, které byly uskutečněné, byly proto, aby jsme co nejvíc a co největšímu počtu rodičů vlastně umožnili
aby ty děti v té mateřské škole byly. A samozřejmě otevření třídy dvouletých dětí musí mít za následek různé organizační změny právě v tom personálním rozdělení. A při tom personálním rozdělení, které jsme velmi dlouho promyšleně plánovali a plánovali jsme ho celé vedení školy, to znamená všechny zástupkyně se k tomuto rozdělení mohly vyjádřit, to byť jako já ředitelka školy mám na to zásadní rozhodnutí, i přesto fungujeme dneska tak, že opravdu je to v rámci vzájemné spolupráce, tak my jsme vytvořili novou organizační strukturu v rámci rozdělení těch učitelek tak, aby to opravdu bylo ve prospěch všech dětí. Po celé té velké mateřské škole, to znamená na všech pracovištích. Dobře, děkuji. Já vidím, že se hlásí Honza Krakovič, prosím. Já jako prarodič moc spokojený nejsem, jo, protože mám dvě vnoučata. Moje děcka, rodiče teda jezdí do práce. Něco bude na nás, na prarodičích a na praprarodičích a je problém. Když už tenkrát se zřizovatel jak se postavil, když tady tenkrát hrozilo, že některé rodiny budou dávat děti až do Slavkovic, a zřizovatel tenkrát vyhověl. Já jim narval, kolik to bylo, 3 miliony do toho starého střediska, který bylo před likvidací. A těm občanům jste vyhověli. A teď jestli není problém, je problém zehnat prostě nějakou místnost pro skupinu dětí z Nového Města, tak aby nemuseli dojíždět do Slavkovic. Já vím, ale nehledali jste třeba nějaké možnosti? To bude otázka na vás, na zřizovatele. Oslovovali jste zřizovatele třeba, jestli vám pomůže ten zájem je umístit ty děti tady ve městě a nevozit je do Slavkovic, protože pro nás je to docela velký problém. Jo? Protože ještě tchýně řidičák nemá a nemůže ty děcka vozit do Slavkovic. Jo? Tak ještě jednou, jestli teda můžu zopakovat tu zásadní věc. A předpokládám, že jako pan ředitel školy mě budete určitě rozumět. Je nějaká legislativa stanovená a v té legislativě je přesně dané, že dvouleté děti nemají právní nárok na přijetí do mateřské školy. Ve chvíli, prosím vás, kdy my jsme tak vstřícní, že tyto děti do té mateřské školy vezmeme, ještě předtím, než jsme otevřeli třídu ve Slavkovicích a tu jednu třídu na Drobného, tak jsme stanovili kritéria, jakým způsobem ty děti budou rozděleny. Kritéria, ty dvouleté děti, ty kritéria byly nastavené tak, že děti, které jsou narozené do prosince, které tady budou mít 3 roky do prosince, tak se nám vlezly na pracoviště Drobného, to znamená tady do Nového Města, a ty ostatní děti, které budou mít 3 roky až v roce 2021, tedy velmi malé děti, tak ty jsou ve Slavkovicích. Předtím, než jsme toto uskutečnili, samozřejmě předtím jsem byla na jednání s vedením města. Udělali jsme také i setkání se všemi těmito rodiči, to znamená se všemi 53 rodiči, aby se k tomu vyjádřili. A na tomto jednání byla dána tato možnost. Ve chvíli, kdyby rodiče nesouhlasili s tím, aby to jejich dítě bylo ve Slavkovicích, v té třídě, která, nebo v té budově, která je vaše zřizovatele, tak měli možnost, aby si tu žádost vlastně vzali zpět, že to dítě tam prostě umístit nechtějí. My jsme jim vyšli vstříc, pro vaši představu byla to pro nás obrovská práce navíc, obrovská, nejenom v rámci personálního zajištění, ale zajišťování i financí, navyšování kapacity školní jídelny, včetně fyzické přípravy této třídy 2 měsíce o prázdninách. V této souvislosti obrovské poděkování paní zástupkyni ve Slavkovicích Jitce Novotné, obrovské poděkování všem rodičům, kteří se nám spolupodíleli na fyzickém vytvoření této třídy, včetně sponzorům a včetně ještě musím připomenout a poděkování hasičům ve Slavkovicích, kteří nám tu třídu připravili, nebo pomáhali připravit. My jsme tu třídu připravovali celé prázdniny. Chtěla bych s tímhle, navíc jsme tady ještě vytvořili další pracovní místa. Myslím si, že v tomhle směru bych předpokládala, že ze strany rodičů bude poděkování za to, že jsme jim tohle to vlastně umožnili. Protože ve chvíli, kdyby jsme to nedělali, tak ty děti dneska byly doma.
samozřejmě, když se řekne A, tak se taky musí říct ale B. My samozřejmě to oceňujeme, typu, že tam jdou dvouletý děti. A co třeba pomoc v dopravě? V minulosti, když děcka teda byly voženi do Slavkovic, byl dán dozor, ne, si převzali dítě a pomohli ho odvíst aspoň do těch Slavkovic. V rámci nastavené legislativy tohle je situace, která byla opravdu kdysi. Já osobně jsem v pozici učitelky tehdy vozila sama 14 dětí vlakem, si pamatuju několik let. V rámci bezpečnosti a v rámci legislativy, která se mění, tohleto v žádném případě v dnešní době nemůžou zajišťovat paní učitelky ani nikdo ze zaměstnanců mateřské školy. Dovoz dětí do mateřské školy je v plné kompetenci opravdu těch rodičů. Berme to tak, že jsou města, která mají velká města, která mají také mateřské školy rozložené po celém městě. A když je to velké město, třeba jako Brno, tak vám ten rodič dováží to dítě opravdu třeba taky každý den 15 minut a je to pořád jedna ta stejná mateřská škola. Jo, tady tohle bylo opravdu čistě na rodičích. Buď tam to dítě chci dát, nebo nechci. My jsme jim opravdu chtěli víc říct a myslím, že jsme jim obrovsky pomohli a že to opravdu mělo jako velkou práci, kterou jsme odvedli. A samozřejmě to, co chci ještě podotknout, v podstatě na té třídní schůzce s těmi rodiči, když jsem jim tohle všechno vysvětlovala, tak jsem jim také říkala, že budou mít přednostní, v podstatě možnost takového přednostního přijetí ještě předtím, než bude příští školní rok zápis, aby si ty děti mohly převést na to pracoviště, na které budou chtít. To znamená, ještě před zápisem školního roku, který bude na základě žádostí, protože ty děti budou mít vlastně potom už 3 roky, budou přednostně převedeny zpátky, ať již na pracoviště Drobného nebo Žďárská. A myslím si, že v tomhle směru se tím s rodičům opravdu snažíme vyhovět, jak to jde. To stejně sourozenci, sourozenecké třídy. My jsme v tomhle školním roce opravdu vyhověli naprosto všem rodičům v rámci umístění na pracoviště i do třídy dětem, které měly 3 roky. Dobře, ale děkuji, dál to nešlo. Děkuji, paní Žiroko, Tomáš Krejčí se hlásí. Já to oceňuji samozřejmě. Jo. Dobré odpoledne. Já bych chtěl reagovat na 2 věci. Za prvý to, že vznikla třída dvouletých, tomu to spělo celý už dlouhou dobu a myslím si, že to překvapení, že těch žádostí bylo více než 50, to si myslím, že nečekal v mateřské školce vůbec nikdo. To za prvý. Za druhý, Honzo, jestli máme jako zřizovatel ve Slavkovicích plnohodnotně vybavenou nebo připravenou třídu ve skolaudované budově, tak mně nepřijde úplně účelný hledat kdekoliv ve městě, byť je to pro rodiče určitě nepříjemný vozit děti ráno do poměrně vzdálených Slavkovic svoje děti, tak nevyužít tu třídu v téhleté školce s plným vybavením, se zázemím, tak by mě přišlo úplně jakože špatně. A když už o tom mluvím, tak já si myslím, že je potřeba se podívat a to možná měla by byla otázka na paní ředitelku, jestli existuje nějaká predikce toho, kolik dalších dvouletých dětí vlastně v těch dalších letech může vlastně být. Já vím, že to je těžký, protože dneska jsou to roční cvrčci. Někdy se to hodí a někdy ne, pardon. Dobře, tak teď musíme se domluvit, jestli se budeme hlásit nebo překřikovat. Teď musíme jako ve škole trošku to začít řídit. Tak jestli můžeme teda říct, že se přihlásí Jiří Maděra a Honza by se když tak taky přihlásil, protože jinak se z toho zblázníme za chvíli. Takže Jirka. Ještě jednou dobrý den. Děkuji za taková vysvětlení. Já se zeptám. Paní Zelená, je to pravda, co říká paní ředitelka? Lubo. Je to pravda, úplně zcela zatím můžu stát, jak podle počtu dětí, které se nám přihlásily, protože jsem ty přihlášky viděla. Řešili jsme to na poradách vedení, abychom se snažili nějakým způsobem těm rodičům vyhovět, protože jsme věděli, že ten zájem ze strany těch rodičů od malých dětí se vrátit zpátky do práce tady je. Přikláním se taky k názoru pana magistra Krejčího, že už v minulosti jsme to řešili
a já jsem tuto možnost už kdysi nabízela, také byla přijata s povděkem, kdy byl tady převěz dětí v Novém Městě, které jsme tady nemohli umístit, ale ty malé děti potom jsme dávali do Slavkovic a otevírala se tam třída pro malé děti. Co se týká třídy předškoláků, naprosto, já můžu říct, že po anketě jsme zjistili, že ten zájem převyšuje nabídku, tak nejenom, že jsme plně bez problému obsadili tu třídu, ale jsou ještě rodiče dětí, které jsme vlastně nemohli vůbec uspokojit. A celá ta záležitost byla postavená tak, jak říkala paní ředitelka, že v té anketě nám šlo o to, jestli vůbec můžeme tu třídu otevřít a jestli ji naplníme do toho počtu, který jsme si samozřejmě stanovili. A ten zájem tady skutečně o to byl. Kdo neměl zájem, tak samozřejmě se tam nemusel hlásit, jo, to je na bázi dobrovolnosti. Nevím ještě, co by se chtěl zeptat. Děkuji za tuto informaci. V pořádku. A? V pořádku, já tě považuji za zkušenou kantorku dlouholetou. Po příchodu nové paní ředitelky to třeba to narovnání nemuselo být někdy jednoduché a vždycky jsou ty impulzy. Ten ředitel to nemá jednoduché. V každém případě, já jsem se chtěl zeptat zkušené ženy, která v té školce je dlouhodobě. Jo, tak na to jsem se chtěl zeptat. Podle děkuji. Pravdy a ještě na závěr bych k tomu jenom řekla, že všechny tyhle ty kroky a záležitosti my opravdu diskutujeme na poradách vedení. A já ještě k tomu dodám, jestli si pamatujete, tak já jsem apeloval na to, že je potřeba přemýšlet, jestli v Novém Městě nejsou někdy nějaké prostory na rozšíření mateřských školek. Jednak kvůli tomu, že v rámci tříd, které byly nadstavy, upozorňoval jsem na to, že bude ta potřeba, teď se nám to ukazuje, že ta potřeba je. Je to pro nás, pro zastupitele, zamyšlení. My se vracíme o spoustu let zpátky, kdy do té školky chodili mnohem menší děti. Možná se ta potřeba obnoví a možná zvažujme, jestli do budoucna nebudeme muset v Novém Městě rozšířit. Ale toto bylo jednoduché, rychlé řešení na uspokojení co možná největšího počtu maminek a rodin. Děkuji. Já ještě možná, jak jsem já pochopil ten dotaz, ten problém je složitější, ještě o malinko. Ne, tak jak se ptal Honza Krakovič předtím, ten dotaz fakticky směřoval k tomu, proč raději nevyužijeme, pokud jsme schopni sehnat nějakou kapacitu v Novém Městě, kterou bychom za nějakých jednoduchých výdajů třeba i opravili a ty Slavkovice nechali ležet. Jo? Nebo, já řeknu, pokud ty možnosti byly ve stávajících provozech, tak aby na ně navazovaly, tak vždycky ta investice byla v zásadě jednoduchá. Tam ta zpráva, Honza to řekl skoro přesně, že to bylo na rok za 3 miliony, jenom to upřesním na to, že to bylo za 900 tisíc na 4 roky, jinak ta informace byla jako obvykle korektní. Ale tehdy to byla místnost, která se za poměrně nízkých nákladů a jednoduše dala upravit, tak aby skutečně sloužila. Dneska bychom fakticky museli vybudovat novou budovu. Paní ředitelka se na to možná vzpomene. První otázka, která byla, nemůžete zřídit další třídu na Žďárské, na Drobného nebo někde tady ve městě, protože v minulosti ono dost tříd v mateřských školkách za posledních 10 let vzniklo. Možná si pamatujete, že na Žďárské sídlil sad, že se část pronajímala rybářům, když jsme tady začínali. A ta kritika šla naopak. Proč ty matky radši nechodí, nejsou s dětma doma? Proč dává jedno dítě do školky a s druhým je doma? My kvůli tomu musíme zbytečně utrácet peníze. Taková nebyla přece kritika před těmi 10 lety. Dneska, když ta kritika přichází, chceme, aby dvouleté děti mohli všechny chodit do školky v místě svého bydliště, tak je to úplně kritika jakoby z druhé strany. Jo? Část veřejnosti nás kritizuje, že je vyhazování peněz, že vůbec dvouleté děti můžou chodit do školy, že je to špatná cesta, kterou jiná města nejdou, že matky mají být naopak doma a že prostě když nechtějí doma, tak si to mají zajistit jinak. Jo? To často, a řeknu teď spíš z pravé části spektra, zaznívá, že prostě je to zbytečný luxus, který poskytujeme a tak dál. Takže jestli ta kritika jde tak, že bychom měli nadále rozšiřovat, ale já se zase bojím takhle, když my řekneme, že nechceme dojíždět do těch vesnic, že o to nemáme zájem, tak otázka je, jak dlouho si můžeme dovolit, jestliže řekneme, že perspektivně nechceme
využívat mateřskou školku ve Slavkovicích, jestli toto bude ten postoj, tak je otázka, jestli je dobré prostě tam jednu třídu provozovat a druhou udržovat dlouhodobě prázdno. Jestli pak teda není lepší tu jednu přestěhovat do Nového Města a ten barák prodat. Protože uvědomíme si, že jako, jo, ale protože k tomuhle by to vedlo, když řekneme, do Slavkovice jezdit nemá, do Slavkovice dojíždět nemá. To je, jakoby musíme trošku jako přemýšlet tak, aby jsme vytěžovali ty budovy. Jo. A ta třída je prázdná už docela dlouho v těch Slavkovicích byla. Jo. A představa, že nemůžeme vybudovat jednu třídu v Novém Městě na Moravě. Jako školku o jedné třídě. Museli bychom stavit další nástavbu na Drobného. Ale když jsme minule rozšiřovali, kolik je dneska na Drobného tříd? Prosím? Na Drobného. Dneska je na Drobného 7 tříd. Já, my když jsme to tam budovali, tak jsme byli naopak kritizováni, že v tom městě na toho Drobného už je těch tříd moc. Že 7 tříd je obrovský kolos. Tehdy jsme čili kritice, už tak je to velké. Jasně, to, co říká Jiří Maďara, nabízí se to. Nabídněme alternativní prostory speciální škole nebo základní škole malá, nabídněme jim jiné prostory a udělejme tady další tři třídy mateřské školky, nebo dvě, místo základní školy malá. Ale my jsme minule byli kritizováni, paní Lukáš, pamatuju, jak tady na ní křičeli lidi, že je to kolos, že je to moc velký, že tam není osobní atmosféra, protože je to moc tříd. Když tam bude 10, tak tohle to jako bude zaznívat ještě v mnohem větší míře. Čili já jako jsem pro tu diskuzi, ale prosím, zkusme se na ní podívat tak, aby jsme neřešili vždycky jenom jakoby problém odděleně od toho, že to má nějaké souvislosti. Pokud začneme budovat novou mateřskou školku v Novém Městě na Moravě, velmi pravděpodobně to povede ke zrušení mateřské školky ve Slavkovicích. Protože jednu novou třídu budovat nebudeme, Drobného rozšiřovat nebudeme, na Žďárské není rozšiřovat kam, čili museli bychom najít nové místo a na Novém Místě jednu třídu budovat nebudeme. Čili museli bychom nám budovat nějaký komplex, který dává smysl, a to jsou, já nevím, kolik dává smysl, ale tak kdybychom to budovali, museli bychom ekonomicky spočítat. Za mě teď řeknu to od pasu, aby tam byly minimálně tři třídy, to znamená, že bychom museli někde nějaké třídy rušit. A nebo bychom museli počítat, to je to, na co se ptal pan ředitel Maďara, bychom do budoucna museli počítat s tím, že těch dětí bude skutečně přibývat. Ale to je predikce, kterou jsme zatím nikdy jakoby úplně tomu ta čísla nikdy neosvědčovala. My teď máme jednorázový skok, že se mění životní styl lidí, kdy mnohem víc lidí dává dvouletáčky do školky. Ale bude to pokračovat, bude jich příští rok skutečně o další třídu víc, bude jich o 25 víc, jako já bych si tím vůbec jistý nebyl. Jo, naopak děti jako zas tak... Jo, čili já jako jsem pro tu diskuzi, ale myslím, ale důležité je, aby nebyla plytká. Děkuju. Pak tam byly nějaké ty personální věci, já teda, ono to tady nezaznělo, prostě já bych nerad zamlčoval část diskuze, kterou jsem vedl, paní ředitelka byla kritizována, aby zastupitelé to slyšeli, byla kritizována za to, že, a teď budu citovat, roztrhávala pracovní kolektivy, lidé odcházeli tak, jak ty pracovní kolektivy na sebe byly zvyklé, tak museli odcházet na nová pracoviště, lidi, kteří 30 let nebo 20 let pracovali na jednom pracovišti, teď musí pracovat na jiném, lidi, kteří spolu byli zvyklí být ve školce s nějakými dětmi, tak jsou v jiných třídách a bylo to kritizováno za to, že ten postup pro ty rodiče, kteří to kritizovali, nedával logiku a byl podle jejich názoru nesprávný. Já bych potřeboval, aby jsme tu diskuzi vyčerpali, jestli byste se mohla paní Žirko vyjádřit k tomu, aby to zastupitelé věděli, že tahle kritika zaznívala, jaký je k tomu váš postoj. Já doufám, že tu kritiku jsem zhrnul jakoby tak nějak tak, jak jsem já ji pobral. Jo? Znamená, tady v Zajících byla vždycky nějaká paní učitelka a teď je v Krtkách. Proč? V rámci sestavení... Ty zvířátka si možná pletu, jo? Rozumím tomu. V první řadě bych, prosím vás, pěkně se zase ráda opřela o legislativu a o kompetence ředitele školy. Jsou tady ředitelé škol, takže ví, že to, co teď řeknu, bude pravda. Personální rozdělení v jakékoliv škole je v plné kompetenci ředitele školy. Ředitel školy, když rozděluje učitele do jednotlivých tříd nebo je předává na nějaké jiné pracoviště, což jsou zcela běžné záležitosti a standardní záležitosti ve školách,
tak k tomu také má určitou řadu různých nástrojů, mimo jiné například celoroční kontrolní a hospitační činnost, také rozděluje učitele například podle praxe, podle zkušenosti, podle odbornosti, také podle toho, například v tomhle školním roce, když budu konkrétní, jsme přijali 5 nových učitelek, nemůžu vytvořit třídu tak, abych dala třeba 2 začínající paní učitelky. To stejné ve chvíli, kdy došlo k takto výrazným změnám, jako vytvoření třídy předškoláků, speciální třídy a vytvoření 2 tříd pro 2leté děti, je potřeba velmi promyšleně a velmi citlivě rozdělit ty paní učitelky do těchto tříd. To znamená vždycky to dělat tak, aby to bylo v co největším prospěchu u dětí. To my jsme také samozřejmě dělali a mrzí mě a velice mě mrzí, že někteří rodiče, kteří si vlastně stěžovali, což byla velmi malinká část rodičů, to opravdu berou jenom subjektivně z pohledu svého ke svému dítěti. Já jako ředitelka školy se na to musím dívat komplexně, celé vedení školy jsme se na to dívali komplexně a opravdu jsme to rozdělovali v rámci nejlepšího svědomí a v rámci toho, aby to předškolní vzdělávání bylo na vysoké úrovni. V této souvislosti vám chci říct, že v žádném případě nedošlo k tomu, že by některé děti trpěly tím, že by přešly do jiné třídy nebo dostali jinou paní učitelku, že by to tím pádem snížilo úroveň toho našeho předškolního vzdělávání. Uvedu vám velmi konkrétní případ, vnější faktor, s kterým jsme nikdo z nás, opravdu nikdo z nás, nemohli počítat, a to je koronavirová pandemie. V období koronavirové pandemie, v této době, kdy jsme otvírali provoz mateřské školy 18. května, v podstatě i o týden dřív než jiné mateřské školy v okolí, v této době jsme měli v podstatě jenom polovinu zaměstnanců. I přesto jsme dokázali tento provoz otevřít. Ze 13 tříd mateřské školy jsme jich otevřeli pouze 9. Těch 9 tříd, které byly, se sestavily přesně podle metodiky, podle toho, jak ty děti začaly do té mateřské školy přicházet. To znamená, byly i třídy, které se v té době, v měsíci květnu, skládaly třeba z nějakých dalších 3 tříd. Děti v této době, tím pádem některé přišly naprosto do jiného prostředí, do jiné třídy, do jiného kolektivu, měly jinou paní učitelku a v žádném případě nedošlo k tomu, že by ta adaptace byla nějaká těžká, ba naopak. Tady musím velmi ocenit přístup celého pedagogického sboru, který to těžké období opravdu výborně zvládl, právě proto, že celý ten pedagogický sbor je na velmi vysoké úrovni. A je velice smutné, pokud někteří rodiče budou upřednostňovat jednu paní učitelku nad druhou, aniž by znali v podstatě a měli objektivní měřítko k té dané paní učitelce. Já jsem přesvědčena a předpokládám, že potvrdí tohleto veškeré vedení školy, že máme tak výborný tým pedagogů, který je schopný i v jakémkoliv období zastat práci druhé kolegyně. A to, že dojde k nějakému přerozdělení do jedné nebo do druhé třídy, prosím vás pěkně, to je standardní záležitost během školního roku, i kdyby koronavirová pandemie nebyla. Máme scházecí třídy celoročně, rozcházecí, máme prázdninový provoz, jsou dlouhodobé zástupy za nemoc. Vždycky ředitel organizace musí prvotně zajistit tu organizaci, aby fungovala. A jestli při této chvíli musí některá paní učitelka po 20 letech přejít do jiné třídy, pokud to bude brát profesně, odborně a opravdu bude mít ráda svou práci a svoje děti, může být paní učitelce naprosto jedno, v které třídě a jaké ty děti učí. Dobře, děkuju. Postoje se budou dát tříbit. Já bych poprosil možná o jednu věc. Já jakoby jednu věc, se kterou souhlasím, tak aby byla pravda, tak jak jste říkala, že se chystáte na vytvoření té školské rady, tak aby ti zástupci těch, abyste skutečně měla reprezentativní orgán, ve kterém budou zástupci všech různých tříd nebo těch, z těch všech pracovišť, tak aby ti rodiče měli zpětnou vazbu, protože já jsem zaznamenal to, že v minulosti to jakoby někdy je tak, že vlastně jakoby si
jako vlastně, že se nikdy ti rodiče nemají příležitost setkat tak, aby si ty zkušenosti třeba vyměnili. Jo? Že vlastně si Pohledci schází a ve Slavkovicích schází a na Žďárských schází a na Drobnýho, tam ještě navíc nějak jako na půl. A že vlastně by možná někdy pomohlo, kdyby se slyšeli navzájem ty argumenty. Jo? Jestli skutečně, já vím, že v té koncepci to máte, vím, že jste o tom mluvila teď, respektuju, že to nebylo možné, jakoby nějak, nebo že se to všechno v té koronakrizi mohlo zašmodrchat, ale teď vlastně je vhodná příležitost možná s tím novým školním rokem, jak do toho šlápnout, tak aby jsme věděli, že rodiče skutečně, že ta, jak jste o tom mluvila v tom projektu, takže ta komunikace probíhá tak jako rovnoměrně. Já to teda doplním, jestli můžu. My jsme tuhletu tendenci vytvořit v podstatě takovou rádoby radu školy, když to není přesná rada školy jako na základní škole. My jsme to se pokusili udělat už v měsíci prosinci, jistě si vzpomenete, jako vy tady radní, že jste byli i pozváni do mateřské školy na společné setkání s rodiči, když jsme tehdy oslovili rodiče z jednotlivých tříd. Dokonce jsme požádali, aby si v každé třídě vybrali dva zástupce, kdy jsme se společně v tom prosinci setkali tak, abychom se domluvili vlastně na té další spolupráci nebo na tom konceptu nějak, jaký by mohl v budoucnu v podstatě se vytvořit. Samozřejmě je to koncept, je to přemýšlení a zásadní faktor byla právě ta koronavirová pandemie, která nám to určitým způsobem všechno tohle znesnadnila. My jsme se teď na pedagogické radě vedení školy domluvili, že v tomhle školním roce budeme pokračovat, že opravdu budeme chtít vytvořit radu školy tak, aby tam ty rodiče měli prostor ze všech těchto tříd, to znamená dneska už ze 14 tříd mateřské školy. Paní učitelky v jednotlivých třídách teď, jak budou mít během měsíce září a říjnu třídní schůzky, osloví v každé své třídě rodiče, požádají je, jestli by si mohli tedy za sebe vybrat jednoho rodiče, který by v podstatě pracoval v té dané třídě, tu komunikaci navazoval v rámci nějakých svých přání a potřeb s tou danou panou učitelkou nebo s těma paními učitelkami v těch daných třídách, následně potom vlastně na pracovišti s tou danou zástupkyní a potom i se mnou jako s ředitelkou školy. Ta představa je potom taková, že bychom se i sešli, zatím nevíme, jestli třeba jednou nebo dvakrát za rok, ale vždycky sešli na takovém přátelském setkání celý, všichni tihle zástupci z těch všech tříd a z těch všech čtyřech pracovišť společně s celým vedením školy, abychom si vždycky mohli říct nějaké ty nápady a podněty na tu další práci. V této souvislosti bych si ještě, prosím vás, dovolila ještě jednou jenom zopakovat, že v rámci spolupráce a podávání informacím rodičům jsme v tomhle školním roce udělali obrovský kus práce. Díky pomoci informatiků jsme v podstatě propojili všechna pracoviště, věc, která vůbec nebyla v době, kdy já jsem nastoupila do mateřské školy, udělána. My jsme propojili tyto pracoviště. Celý rok jsme vlastně pracovali na tom, aby paní učitelky každá měly k dispozici funkční ty digitální technologie, které potřebujeme dneska pro svoji práci. Vytvořili jsme e-mailové adresy ve třídách, zcela novou věc, takže už od září rodiče dostávali zprávy v jednotlivých třídách od paní učitelek. To, co je velmi důležité a to, co si myslím, že se musí podotknout, navíc jsme pro rodiče udělali individuální třídní schůzky, které jsou taky ojedinělé, nedělá se to běžně v mateřské škole. A navíc zase díky pomoci informatiků, kteří nám vytvořili ojedinělý software Aluška, díky kterému jsme mohli začít vést matriku v elektronické podobě. A díky tomu jsme také už mohli v červnu rozdělit právě paní učitelky i děti do jednotlivých tříd, tak jsme v dostatečném časovém předstihu všem rodičům mohli opravdu brzo sdělit, v jakých třídách a s jakou paní učitelkou ty děti od září budou, což je také zase záležitost, velmi vstřícný krok z naší strany, protože tyhle ty věci rozdělení dětí a učitelů se běžně v mateřských školách dělají v přípravném týdnu, to znamená, ty rodiče to opravdu ví třeba ze dne na den, přesně tak, jak to tady bylo roky předtím. To bych chtěla, abyste tedy také brali v potaz, že ta spolupráce s těmi rodiči a podávání těch informací tedy se rozšířilo v podstatě za ten rok, jak nejlépe mohlo. Děkuji vám.
Já děkuji paní ředitelce za vyčerpávající informaci. Tak, ještě někdo potřebuje vyčerpat? Tak, nikdo? Děkuji mockrát, děkuji, pokud nejsou další dotazy, tady bez usnesení. Já si myslím, že tak, jak jsme jako zastupitelé dostali příležitost k návštěvě v minulosti kulturního domu, novoměstských sociálních služeb, tak až budeme mít trošku klidnější. V mateřské škole jsme byli taky asi před, a to už tak 4 roky jsme byli tehdy na Žďársky, to pamatuju jako zastupitelé. Takže myslím si, že by i mohla být vhodná chvíle, kdy se zase bychom mohli podívat třeba do mateřské školky na nějaké pracoviště, ale jak říkám, spíš až nejdřív za půl roku. Jo. Do Slavkovic třeba, jestli je to tam fakt tak hrozný, jak tady. Není, určitě ne. Jo. Tak děkuju a pokud není nic dalšího, tak děkuji všem přítomným a děkuji všem za korektní a konstruktivní jednání. Naschledanou.